Huh? Jo, on je, vole. Struggle for freedom and democracy. Holiday, tak tomu říkají. Aha. Lol. Dobrý, Google má český logo. Cool. Podporujeme. Ahoj, čete, jak se máme? Já se objednávám rychle jídlo jenom. To bude tlustá píča. Ej jo, oni zase jsou přehlcený. Why not? Proč ne? Nebubek. Tak. Joineme, kolik kdo je na Discordu? Davidos už čeká. Hello. Dobrý den, skoro oběd vám. Pěkně, já jsem se chtěl akorát taky na oběd dvat, až na to, že borci mají přeplněno. Já mám můžete ty si to vyzvednout, vyzvedni mi, vole, žaludek. To je krabičko od dietu mám, že jo? A představ si tam k obědu. Co? Lasagne. Ach jo. GG. To je život. A jsou fakt kurevsky dobrý. Na to, že jsou dietní. Co? To zní cool. Brother. Já mám doslova jakoby ty krabičky udělaný tak, že mám jako jenom třeba 1600 kalorií, takže bych měl fakt jako, kdybych nic nedělal, je hubnout, že jo? Ale dlouhodobě, že jo, to musí být. Ano. Dave, pošlu ti pár věcí. You like it? Počkej, žeru. Tak a mezi tím, co Dave bude žrát, tak my se vrhneme na Robocraft 2 jako každý skurvený den. Svátek, neděle, píčo, pondělí, nezájem. Hrajem. Mám 4 dny necelý na to, abych udělal chat ten nejlepší, 5 těch nejlepších klipů z celé hry, co budu hrát. A když jeden z nich skončí v traileru na Robocraft 2, dostanu kosmetik.
Takže, abych vás motivoval, pokud mi někdo udělá klip, který mi vyhraje ten kosmetik, tak ho nějak, předpokládám, asi peněžně odměním, nebo nějak jinak. Takže se snažte, protože rozdávám dárečky. A jakože jsem ochotný ty vole rozdat jakýkoliv dáreček, jestli to vyhraje. Nějaký limit vymyslím teprve, takže zatím čím dřív to bude, tím menší šance je, že tam nebudu, že tam bude, jak to říct správně, tím větší, ne, tím menší je šance, že tam bude nějaký limit na tu odměnu a že budu moct dát něco většího. Yes. Tak moc to myslím seriózně s tím kolektováním všech těch věcí v té hře. Tak hrajeme. Krása. A čet, ještě než začneme hrát, postavíme jedno auto, který je literal první starting vehicle v Robocraftu jedničce. Dave, pokud máš Robocraft jedničku, ty máš starý profil z roku 2015, ty by si to auto mohl mít uložený. Já mám jeho repliku, já bych potřeboval nafotit to auto z každého úhle, který jde. You there? Jo, a ty vlastně jíš, jo, sorry. Takže uděláme novej save. Tak, a já tady mám připravený bullshity. Já jsem si tohodle mazlíka čet nafotil z každého úhlu, jenom abych mohl mít jistotu, že určitě stavím správně. Že já se tady otevřu na druhou obrazovku. Začneme s podvozkem, I guess. Zkusíme replikovat podvozek. S tím, že uděláme to kostka po kostce, jak to je udělaný v tom Robocraftu jedničce, my jsme pejnuli omáž tomu vývojářskému týmu, který to udělal. Můžeš mi říct, proč to děláš tak složitý boj? Všechno bude jednotlivá kostka. Budu nezastavitelný určitě. Já jinak jak říkám, já bohužel mám repliku, mě totiž v roce X hackli účet na mojí demenci, jakož jsem prozradil heslo. A tím pádem já musím spolíhat, že podle mých obrázků rekonstrukcí jsem to udělal v té době správně, jakož to auto mám nafocený z inventáře, který jsem nešáhl už od roku 2017, dřív. Takže jo, když to bude S, já se omlouvám. Kde jsou malinký kolečka? To jsou podle vás malinký kolečka? Fetujete? To je... To není ani náhodou small, bro. Dobrý, tak počkej, tak to musíme scalenout, ale v tom případě chat. Ale je to scalable? Otázník. No. I guess. To bude fun. Jinak, jestli to jde poznat, já jsem furt nepochopil ten building systém v Robocraftu 2, takže... Nežerte mě zaživa, prosím. I'm doing my best.
Můžu skénovat i tohle. Spíš, že můžu. GG. Tak. Asi můžu sejmout čas vlastně. Tak. V obrovskou repliku. I don't care, máte moc velký kola. To jsou nejmenší kola, chápeš to? To je v prdeli. Hey, yo, what the fuck, já to ani nemůžu dát správně. Jsem tu a jsem ready. Já ne. GG, tak jdu sám. Dej si jedno kolo, nebo dvě sám, já teď snažím se postavit repliku robota. Dobře, já si potřebuji vidět prachy. To tak nějak funguje totiž... univerzálně, bro. Já si chci vidět na toho lítajícího kokota. Okej. Okay. Na toj tojku. Chci to zkusit v normálním zápase. Tyve, hlavně, že jsem řekl, že se nafotím z každého možného úhlu, kámo. Zapomněl jsem na tři. Vysrat. Zkurme. A nepoznám, co je half block, co ne? To jsou full bloky. Stopro. Dobré, fuck it, nezájem. Stavíme. Tady to stavění se nefunguje jinak, ne? No ano, proto já dělám repliku. No takže to stejně neuděláš nikdy přesně. No jasně, ale já to dělám jako replika jedna ku jedný, takže jsem zvětšil bloky. To přežiju. No tady máš víc druhů bloků, že jo? No jasně, ale já používám jenom ty samý, co byly v jedničce, že jo? To, I'm playing it safe. Nikar kakpak, kupakapak, kupakrepu. Hovena grepu. Můžeš mi hodit, děkuju. Tak. S tím, že tady už začíná ten bullshit pomalu. Tak ten dron nefunguje, btw. Hm? Ten dron, že nefunguje. Jak je to možný? Protože on se naagroval něco mimo mapu. Jo, já ten jsem auto. Ho taky dneska zkoušel vlastně, no. To mě úplně nasralo. To bylo, to... No taky teďka to sere docela. Jsem si říkal, jak je to cool a mám píču. No, no. S tím, že... On se agroje na random bloky v zemi prostě. Tak jako je, jako... Co jsi čekal? Ale zajímavé mě, jestli když tam bude poblíž nějaké animák, jestli to bude mít prioritu. Teoreticky by mohlo, prakticky nejsem si úplně jistý, jestli tak funguje. See chat? No, oni prostě upskillnuli všechno. Já prostě běžím s tím. Takže ty nejmenší kolečka jsou jináčí, normální velikost bloku, co by byla v jedničce, tak je prostě 3x3 teďko. Jasný, proto já jsem z toho tak confused. Oni udělali úplně ten grid úplně jinak. Ježiši Maria. Moron jsem, absolutní dipshit. Dobrý, potřebuji bok, ukaž mi z boku, ukaž se z boku. Zavrť se trochu, udělej! Můžu mít dvě sedačky, jo. Lole, já můžu mít dvě sedačky na normálním autě, to jsem nevěděl. No, ačkoliv se nic nedělal, tak se mě vyhráváme, tak já beru škorpíka a jedu jim pomoct.
Okej. Dobrá. Dobrý, já to musím savenout, chat. Musím vypnout a zapnout hru a podívat se ještě do jedničky, takže teďko uvidíte něco, co jsem nemyslel, že dneska budu dělat. Já jsem si to původně chtěl nafotit všechno, problém je, já jsem nevěděl ty intriky sís a teď ty sračky mě napadlo, že nebudou vidět na těch screenshotech, co jsem to voříc. Takže jo. Já hlavně podle toho, co si pamatuju správně, já jsem to stavěl podle ne první iterace tady toho vehiklu. Takže jo. To je borderline. Skoro nemožný napodobit. I don't care though. Já se snažím. To je vše, co potřebuji. Podívejte se na něj, na kluka. Tak jo. Jak je to tam uchycený? To tu drží celý ten přední nárazník? To na ničem nedrží. Hej jo. What the fuck? Jsem rád, že jsem aspoň celý to tělíčko udělal správně. Tak jo, cool, dobré, tak skleněný bloky tam úplně nejsou. Dobrá, fuck me, trošku, lehce, jenom. Raz, dva, tři, čtyři, pět, ok, takže prostě house slaby, nějak to musím propojit eventuálně, dobře no. To je straight up kostka. To drží ty kostky. Tohle toto drží. Čest. Z půl bloku na kostku. No to víš, že jo. Tady to, no tak to víš, že jo. Takže celý přejek by mi upadl. Já jsem to měl hlavně to auto, já jsem ho používal, jsem na něj dával furt větší kola, já vůbec nevím, jak vypadalo originálně. Takže tohle je trošku problém. Ale hej, snaha je, čet. A to čtyři. Chyba Cloudu, Robocraft 1. To je blbý! Friam. Brácho. Drako na mě teďko. No. Já nemůžu uvěřit, že Havok spolupracuje na Robocraftu na dvojice. No. Já nevím, kdo tam tam spolupracuje, nikdo to dělá, mě to je úplně jedno ta hra. Dobře, očividně to tě to taky minulo. To je herní engine. No. No, Havok, že jo? Ano. No. Oni s nima nespolupracují, oni mají licencovaný ty věci, že jo, jenom. No tak to je jasný, že jakoby, pokud se baví na ale... no, to je jasný. Drž hubu, ale... ne, já to musím říct Dejmovi, protože to je absurdní. Já jsem z toho špatnej. Obzvláště, když to teďko vidím při každém loadingu. To je prostě jediný, co si vybavím, když to vidím v tom loadingu, prostě. Draco si myslí, že to je studio.
Jako je prakticky, ale... Je nějaký studio, ale... Ano, jenomže oni dělají úplně co jiného a licencují jenom technologie. On prostě ty měl tu představu, že ty lidi, co udělali ten herní engine, spolupracují se Freejem. To mě úplně dostává. Havok, oni... Kámo, mě zle... No mě taky! Já jakoby o Havoku vím úplný minimum, stejně, jo. V pořádku. Na Havoku ti jede co? Na Havoku ti jede u Kotka nějaký, ne? Já nevím taky, co všechno vůbec už. Nějaký Assassiny možná? No, něco tak, nějak tak. A Far Cry možná? Gearsy možná? A jinak nevím o ničem dalším. Raz, dva, tři, čtyři. Saints Row možná? Hello. Zelda nevím. Ale to je engine, já nevím. Nevím, no. Transformers takový. Nějaký. Dobře, a ne, Steame, jdi do prdele. Tak. Kámo, jdi do piče. Je trolí Steam. Jo, takže tady je to už bys prosklený. Máme tu sklo? Mám materiál skla? Můžu mít sklo? Asi ne, co? Tady sklo v týře úplně není. Nemám sklo, no. Dobře, budu muset improvizovat. Jo! Dobře, na to šát nebudu, to mi předělalo celý auto. Co to kurva? Tak, s tím, že tohleto je teda úplně jednoduchý. To má sestup, to má otevřený zadek z nějakého důvodu to auto. Takhle. Yes. S tím, že tohle tady je pak takhle. Teď tady je ta absence toho bloku na tom mým modelu, což absolutně nechápu, jak mají vyplněný na tom normálním. Problém je, že podle toho modelu, podle kterého já jsem to stavil, což byl z trailerových věcí, ne, z preview věcí na megaboty, pokud se nepletu, což bylo x let zpátky. Prozavíš? Ano, pane. Okay, jdu další. Tak tam úplně nebyl tenhle blok a já vůbec nevím, jak ho to měli udělanou, tu věc, tuto. Spodek a předek má jednu takhle naraz, okej. Okay. Co jsem to udělal, co jsem. Tak zapnem si kopírování, to neděláme dvakrát, tak absolutně autisti. Což sice jsem, ale to vedlejší. Tak. Teď musím tenhle ten blbec protáhnout dopředu úplně stejně. S tím, že tady vzadu na boku jsou místa na zbraně.
to stejně dlouhý jako celý to auto. Tak. Od tohohle bloku je to raz, dva, tři, čtyři, tady mají být okna, pět je předek a teď už se jde dolů. Ok, takže vezmeme tohle a jedem. Tak, a teď musíme improvizovat, chat, protože nejenom, že nemáme sklo, ale zároveň nemáme originální plány tohoto robota. A vzhledem k... Robota. Ano. Já si tipnu, že 100% to museli mít tady. Jako takhle vystužený, protože jinak by to spadlo, že jo. Ty vole, to v ten... A jak bys to jinak nazval, bro? Ano. Vehicle. Ano. Okay. Nebo přímo Robocraft, protože je to Robocraft doslova. Já jsem zakládal jako, že to je, že craftíš roboty, tak je to robot, jako to robot, you know. Já bych to nazval jako, já bych to spíš předpokládal, že to craft není o craftění, ale craft bude jako, máš třeba aircraft a ty píčoviny. Tak takhle jsem fakt nad tím nepřemýšlel, to je good point. Já prostě... Ale huh? Huh? What? What? Huh? What? Huh? Proč? Huh? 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 Actual? Co? Huh? Proč? Huh? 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 Jak tady to fungovalo, tady to... Co? Co? Rozbuz to. No. Nemáš tam krychlí, vole. Chybí ti tam krychle. No ale ona tam nejde dát. Rozbit to. Overlapping placement. What? Co kurva? Co kurva? Ne. Zkouší. Nemůžeš. Nemůžeš. Já můžu všechno. Nemáš kolo. Co? No. Jesus? You there? Jo. Co se tady děje? Proč to tady kolu... Ha? Rozbil jsi to. To je kámo, tolerance, kámo. Díky bohu, že tady to kolo nezatáčí. Nebudu zpátky na Albion, vole. Mám 2,5 minuty Q a to jsem si ještě předtím měl minutu a půl bez toho, abych napojoval rozhraný meče. Já jsem to přepnul zpátky na jako enabled a se mi to nenašlo už 2,5 minuty hru. Okay. No hurá! Tak to je extrém, pane. Hraju 2 lidi tu hru. Vezmeme mi 2. Můžu toho drona, vole, prodat, vole, zpátky, no, ale nechci. Už tam byl protekci. Reálně. Ale mohla by mi ta hra dát refund, třeba, že by mi jsem to dostal 20% aspoň. Kdybych to z toho zbavil prostě, že to je sračka, to nechci. To by bylo funny, ale tak reálně tak to nefunguje, bohužel. Ale mohlo by. Že to jakoby skrepneš ten blueprint za úplně jako směšnou částku. No ty ho máš permanentně vázaný k účtu z nějakého důvodu, s tím, že... A já nechci, ho chci skrepnout. Seš pičino. Dobrý, a teď musíme fucking improvizovat, jakož já jsem absolutně... Dobře, takže tady dáme prostě kostky, jakož... To funguje očividně, stejně tady nevím. Co bych jako jiný udělal? Tady můžu taky kostku. Nemůžu, ok, čus. Děkuju moc. Dobrý, ale... Obzvlášť, že tady jsou začát... Tak. Tohle se vyřešilo. To je plainest day. Ach jo, tak jo, dobré. Tady s tím fakt nevím, co tady jako co vymýšleli, nevím ani jak to mají udělaný, nevím co tam mohli udělat, jak to tam mohlo být, tohle mě fakt jako nenapadá, no. Co tam mohlo být?
A jestli mám nějakou chybu v tom designu, tak o ní nevím, protože jsem to dělal fakt blok po bloku v jedničce. A je, aha, ok, cool. Mě se otočilo kolo, dobře, cool, podporu. Mhm, krása. Tak, teď na to hodíme nějaký trapný zbraně. Já tam nemůžu ani hodit 4 turety, protože takhle už ta hra nefunguje. Takže já musím improvizovat a uděláme tohle. No to budu střelec. Hej, ale tohle to mě tak irituje. Počkej, jak to ale... Simples. Co může dělat tohle? Double sliced. Jak vypadáš? The fuck? Jseš to, co hledám, nebo ne? Suck me. Yes! Je to tam, chat! Pasuje to tam, let's go! No dobrý, máme auto z Rovokrachtu jedničky. To je GG tohle, no, jenom to asi úplně jako, já si myslím, že instantně co s tím vlezu do jakýkoliv bitvy, tak jsem tak naklepáno, že budu si přát, abych v životě se nenarodil. No, nemluvě o nedostatku jménem neexistující okna. Nameplate. Hello? Tak, teďko. Jeden problém, co mám s Robocraftem. Kola. Absolutně nepamatuju si. Hele, víte co? Look at this shit. Jestli to bude fungovat na první pokus správně, tak budu normálně čumět, protože ta hra se plete. Ona, když dáte kopírovat z pravý strany na levou, ona otočí ty kola, takže se budete točit na místě. Pravděpodobně. S autem, když ho postavíte na poprvé. Takže look at this bullshit. Ono to funguje! Holy fuck! To je clunky as fuck, ale jako no. Chtěl by to víc koleček na zatáčení. Uděláme zadní kolečka na zatáčení, to bude. Víš co, dej můj jméno Habaru v první subjekt. Vzhledem k tomu, že to není ani můj subjekt, ani můj první bullshit, tak nebudu. Není to platný název. To už to můžu rovnou pojmenovat náhodná rakovina z prdele vytažená. Bude dávat větší smysl. To je docela akurát. Cože? Nic. Což, já si to přehraju, vole. To se... Že to je docela akurát. Akurát. Heliový bloky se jmenují antigravity kapsle. Ok, dobře. To by mě zajímalo ta logika za nima. Dobře, proč ne? Nebudu si stěžovat. Tak, vyzkoušíme to teďko. Tak se ukaž. Jo, a teď to zadní kola zatáčí stejně jako přední kola, takže já musím invertnout zatáčení. Tak, teď by mělo fungovat auto, teoreticky líp. No, ty vole, teďko skoro na místě s tím udělám 360, co ti je? Podíváme se, jak se to porovnává s tím autem, co postavili vývojáři pro dvojku. Nemluvě o tom, že oni mají jenom 3 kola. A mají to postavený tak z milionu a 6,5 tisíce víc bloků.
ale oni mají automatizovaný všechno a mají vlastní turety, které jsou fucking úplně něco jiného. Tohle je prostě víc detailní verze toho mýho bullshitu, s tím, že to moje je prostě podle jedničky true. Ale tohle bych chtěl postavit, s tím, že moje motivace pro to postavit tady ten bullshit teďko, já vám ji ukážu, jelikož jsem z toho úplně špatnej. Jeden z vývojářů pustnul do preview novýho updateu. A podívejte se, co všem tam jezdí. On to legitimně používá, jakožto normálně svoje auto. Vidíte toho motherfuckera? Vidíte to? Já to chci! I need it! Tady je ta bleška, oni prostě mají vlastní auta všichni. Okej, dobrý, pohoda. Ale tohle auto je co? Nostalgie 1000%. Podívej se, já ho chci, dej mi ho, gimme, koupím ho, za zlatý peníze, normálně. Tak, a vyzkoušíme, jak je bojově ready. Ani píču. GG, tak jo. Máš už hodně 6. Tak jo, tohle fungovalo, ale. Takže máme tohle auto, ale I guess, je mi to jedno. Spokojený. Startujem? Já se jenom to pojmenu, jenom to ještě rychle tady udělám nějaký paint job narychlo, takže hodíme to celý GG. Do toho. GG. Tyba, co je, jaká? Dej si enable, vole, ten matchmaking item. Enable matchmaking? Ano. A chceš to scákat nějak rychle, jsi třeba kýblík, vole, jak, vole, MS. Já tady není kýblík, chápeš to? Já to, mě to taky sere. Ohni. Hejbu. Kurva, posel jsem to. GG, co to je, jako? To je rychlej paint job, pěkně prosím. Ty vole, on to má podvozek vlastně. Jo, no, ta funkce jako vyplnit celý auto na jednu barvu mi chybí, ale jako zase... Nevím, jestli úplně tak, jak si myslím. More. Já to auto chci hodit totiž do shopu, že jo? Aspoň, že se to vybarvuje na dvě strany stejně. Bra. Mhm. A proč bys si tam šel ze strany, když můžeš se plazit pod kolama? Protože jsem retardovaný. No. Černý kolo, žlutý kolo. Hashtag žlutá, tak. To mi nevychádza. A tady oranžová. No, máme jedna ku jedný repliku Robocraft 1 Star Trek auto. To mi nevychádza. Ne, perfektně ano. Tak můžu ti rozstřelit přímo toho hráče, co to řídí? Jo. Dobrý, tak to jsme spokojený, že máš dobrý auto. Tak, screenshot vezmeme. Proč tam mám ten jeden skurvený blok, dej ho do prdele. Dobrý, já ať udělám, co udělám, tak to prostě bude tam něco vidět, děláš si srandu. Kámo. Dobrý, budu mířit do země, save, retake screenshot, boom. Boom. Je to na zemi tam. Ty zmrde, musel si na to upozornit. Moje OCD, kámo, úplně trigger. Jak to nazvat? Je to starter craft, vole, nebo jak to mám nazvat? Starter, vole, moje koule. Starter my balls.
Mě to nezajímá, start, to bylo toto o save. Tak. Máme ho. Můžu ho uploadnout kdykoliv, udělal jsem ho já, jsem spokojený, vole, nezájem. Nikdo jiný ho ani neudělá, protože to je takové přesné auto. Výborně, ty vole, ty seš jaká kámo už dneska. Mě nezajímá, že ty máš 220 tisíc, já potřebuji zarobit lové, já mám 4800 a nemám prostě na to skromnýho lítajícího, vole, hajzlu, vole. Dobrý, kokota. Já jsem zapomněl počítat, já jsem slyšel hajzlu a už jsem to klikal. Dobrý, no. Počítejte. To je pěkný hajzl. Máš enable, vole, join game, vole, hovodina? Ano. Okej. 3, 2, 1, teď. Tak, já jsem obměl jídlo. Jdi do chuj, ty Steamé! Furt jste přehlcený? Tě narvu do krku, budeš přehlcená, vole, objednávková služba. The fuck? Tak jo, jinak. Jsem s Davem, jsem proti Daveovi. Kurva. Content! Content? Ty, ale ty, reálně. Dima! O můj bože, Dima! A máš Gamer Gurmona, ten je dobrý. To jste vyhráli. Dima, hlavně mám Dimu. Jaký Dima, vole, Dimal, vole. 2006, no tak to bys to prohráješ už jenom kvůli tomu ročníku. Jaký Dimal, tam jsou jedničky. No tak Dima, vole, je 11.36, to je horší, vole. Ale Dima je mím na Discordu. Nevím, proč toho hráče všichni mímujou, ale at this point I'm too afraid to ask. Tak jedem, možná. Když tam máme Leavera, to je GG, dobrá hra. Jestli mi to ukradnete, tak já to plivuju taky. Tvoje přání je mi rozkazan. Dobrý no, super. Vy tady máte celý tým, já tady jsem sám, vole. On tě opustil, týpek. Mě tě líto. Je to GG. To nemá smysl ani hrát. Tě úplně rozhovnovalo. Aha, nikdo... Oni jsou furt na spavnu. A vám nikdo nejel pro ten, pro Nearpoint. Ne, my, oni jsou furt na spavnu. Všichni jsou na spavnu. Aha. Sorry. Proto to ani neřeším, už je mi to jedno. Ani nebudu zabírat body, jdu jenom farmit, vole, tam tady si kokota, ať si nezahraje. GG. Tam je po něm. Já si šikám na týpka v rohu, nechte mě. Celý tým jde zabrat jeden point na jednou. Co se děje? To jste potřebovali motivaci pro hrát? Co to bylo? Dima. Já doufám, že to je ta ten Dima, který myslím. Protože jestli ne, tak jsem smutný. Co ty víš, třeba to troubovali, jak jsi říkal, že to je taktika, že jo, čekají na velkýho robota? To už dávno máme, až ho nikdo nevzal. Aha. Jdu tam já, vole. Kdyby tady byl aspoň chat a mohl si napsat těm žebrákům, že mají do toho vlíst, vole. Je tady chat, říká se tomu namíř na ní zbraní a vystřel. Lepší teď nemaj, musíš se s ním smířit. Ne? To je hodně cringe, že tady není ani chat. Jo, to jako... Se nikdo po nich nechce, tak neskutečně souhlasím.
Oni do mě střílejí, co by do mě nalezli. Oni do mě vystoupit prostě. Kamo, oni neví vůbec, co to je. On do mě střílí. On prostě do mě střílí, ten týpek furt jenom. Katomol, tak vole, má pracoval v tom. Pracoval na traileru s tyve, taky kutrom. No dobrý, ale tak jako ty teammate jako absolutně trash. Už jsem uznal. To jsou to ani nejsou teammate. Jsou boti. Tví boti jsou absolutně trash. A oni ani nestřílejí, oni čumě jenom. Ach jo. Já už to nebudu zabírat, tak jsme si to dohráli, protože tohle je disaster time. Dima prostě odjíždí, vole, přede mnou, když mám lítající kokotinu. Protože má důvod, nechce umřít zbytečně. Teď když ukázali ty tabulky, tak víme, podle čeho se vypočítává skóra, že jo? Víme piču. Já jsem ti to poslal. Co nevíme piču. Dobrý, ono mi to ani nelítá už totiž, tak tomu mi ujede. Či ustřelil do motory, jo? Yep. Seš dead. Už je to rebuildnul kokot. Já tady ty body možná jít úplně hovadin. To by mi bez toho bych viděl tabulky, vole. OK. Žebrák, skurvenej, ten, váš lítací kokot. Mě zle, kámo. Já jsem ho on prostě mi odjebal gunu a já jsem ho zabil tím, že jsem na něj přistál, on si to rebuildil. Ty vole, nějaký žebrák z vašeho týmu mě trefil. Nevěřím. Kdyby tady byl chat, tak už mám ban, protože bych je tak zeřval ty kokoty, že je to nemožný, vole. Ani nejde, prostě mi ta špatnej. Nedojedu střel do Dave'a hrůza. Tak tohle bylo teda jako GG, no. Tak jo, no. Jsem ani já nic neudělal, lol. Já jo. Co to zajebal? Ne, já jsem jenom avkoval, že jo. To se nepočítá ani, že jsem něco udělal. Jsem nic nemusel jsem. Ach jo. Jaký je rozdíl prostě mezi to kolo v tom Battle Passu, kámo, co to je, vole, tam nic nepíšou k tomu prostě. Kolo? Že blok variant tam píšou, to je skin na kolo. No ano. Však tohle ty kola, vole, vypadají úplně stejně jako ty, co mám, vole, ani skiny nemám.
Tak jo, já čeknu rychle. 3, 2, 1, teď. Svou objednávku si můžete vyzvednout ve vaší restauraci. Já ani píču, já jí chci domů. Dovezte mi, kokoti. Skynot, dědo. O můj bože! Dejme, zase jsi proti mě. A máš dýmu. No, super, to bylo strašný traget. Já mám update. Ježíš, já mám ty tvoje dva nuby, vole. Catpola, kterýho jsem zabil, vole, jenom tím, že jsem přistál, vole, a... Catpol má štěstí, protože byl očividně, vole, v traileru vybraný, to mě sere. Ten rámeček se mi líbí. Chat, jak jsem říkal, je... Strašný rámeček. Mě nezajímá, já ho chci, má o 46 lidí jenom. S tím, že, chat... Taky to je třeba populace hry, vole. Ticho, chat. Chci, klipujte všechno, co vám přijde zabitý, ty bitvy atd. A kdo prostě, jestli mi dáte nějaký klip, který vyhraje tu soutěž o to být piknutej do traileru, mám jich 5, jich můžu vzít. Takže z vašich klipů vyberu 5, od každého člověka má jeden povolený. A jestli jeden z nich vyhraje, tak prostě říkám peněžní odměna pro toho, kdo mi dal ten výherní klip. Mi za to nestojí, to je moc práce. No. Tobě možná, ne? Ale tak komu třeba jo. Ne komu. Máš tam suka, bude 420, to jste vyhráli. To máme vyhraný, no, to je jasný. To nemá šanci prostě. Tady je friendly fire? Ne. Profi to ukazuje, že jsem je hitnul. Některý bloky a roboti jsou bublí. Dostřílel si, kámo. Jestli si reálně myslíš, že jsi mi něco udělal, tak je to zbyt. Udělal, já jsem ti rozstřílel celou zbraň ze zadu. Mě ji rozstřílel ten týpek, co byl nade mnou, vole, bombou. A to, že se dobu kropím do tvý zbraně ze zadu, to nic, viď. No, to mohlo jako lehce pomoct, ale tebe jsem lehce ignoroval. No, to nic nemění na to, že jsem ti něco udělal. To je možný. Co je tohle za cringeáka? Tohle i kropíme do hajzlu soudu, věš. Ne, mi upadly zbraně, dějte něco! Jo! Co to bylo? Já mám hroznou smůlu s tím vystupováním poslední dobou, čet, vůbec se mi nedaří. Vždycky vystoupím a něco mě zabije. Button has disconnected. Dobrý, proč se nám disconnectujou kokoti, kámo, já tu nechci být sám tom týmu. Už tak to bolí, píčo. Replacement has been found.
To mě ani trošku netěší. Ne, vy jste nás předběhli. Cože? Že mě to nepřekvapuje. Prostě ty máš v týmu týpka, který se nemenuje Java Update, ale Update. Prostě, on se ani nepojmenovat neumí ten týpek. Tak já vole minulou hru, no, to máš teďka to samý, přesně. Akorát, že tvoji aspoň střílej, vole, ty moje ani nepřílej. Ty ani nevíš, jak to feeluj. Dobrý. Zmrde. Koko, špinava. Proč tam máme 3 lidi na spavnu a oni tě nemůžou zabít, vole, když vyzvedli? Protože jeden používá tu tojtojku lítající, co si skoupil, a druhý, vole, neví, co dělá. A ten třetí je kde jako? Ne, tak dva. Třetí, tam musíš ho, že tady vepřebu někde. Chceš mi říct, že celý můj tým za celou tu dobu, co já držím ten posranej bot, nepokáže ani nic ze spawnu. Že se nedostanu na mid, neudělají ani píču. Píčo, a 6 lidí najednou z vašeho týmu, tam je kámo. A všechno, co jsem tam držel, je úplně během minuty pryč. Ale máte ten vehikl, takže... A mě to nezajímá, ten je k hovnu, když vole, toho používají kokoti, že jo. Aha, ono nikdo ještě nepoužívá, to ještě horší. No. Už tam běží týpek. No, to zkusí, jestli kámo... Ten oběh, to to byl. No, vidíš, děkuju, kámo. Ani nevíš, jak jsem ti vděčnej. To jsou důkové. Strč si do prdele svoje neexistující kolo, kámo. Je možný, že ti mizí kola. WTF? Já jsem umřel v rebuildu. Ano, ty se můžeš, tebe můžou zabít, to seš vulnerable, jakoby, ty můžeš dostat instakill, je to jako kdyby jsi schodil pěšky. Ale hodně lidí to nepoužívá. Když se rebuildíš v tom autě? Ano, ty prostě, když ty jakoby seš jenom ty, ten hráč, ta sedačka neexistuje, nic neexistuje, tebe můžou zabít úplně na chill. Takže tam lítáš jakoby. Yes. A nic. Takže když člověk ví, po čem střílet. Aha, to auto máme taky, tak to si ví. Hej, tak seš píča, on mi může zabít skrz bolu. Co to je za bullshit? Kam on do toho auta prostě nevleze ten týpek.
Nemá proč. Zase, ani. Vole. Ne, debil, vole, nějaký vole. Tak, píčo. Svetomrak. Kámo, Slovak nějakej, pojeď. No, dobrý, já jsem sám to malutí, že samozřejmě. Už je dobrý. A umře, vole, na full damage. To je píčovina, vole. To je prostě, kámo. On má prostě, to je ten catwall, jsem ti říkal, že je úplnej debil. On prostě on vyskočí a umře. Já jsem ho zabil jenom tím, že, vole, jsem na něj přistal předtím. Nemůže být takhle špatný, prostě to není možný, vole. To hraju sám jen boomři tohle, ne, ty vole. No. Jak kdyby, vole, poprvé sedli k počítači, vole, ty lidi normálně. Tak co, vole. A kde jí pěde? To není možný, kámo, ty jsi zachránil, no to ne. Já vím. Mě vyskočil týpek z auta, ten já prostě nemůžu, kámo, hrát bez tebe. Ty jsi jediný schopný týmej proti tady, celý tady tý hře, kámo, druhý je Dave. Musel fakt fucking zjíní úplně mimo, ale strašně. Ale oni jsou úplně vypatlaný, občas. Důležitý to občas. Jsem ready. Tři. Tři, dva, jedna, teď. Tak, prosím, objednávky, ready online, dělejte, nemůžete mít, vole, zacpanou celou kuchyni 24/7, kurva. Mi neříkej, tak vy jste tlustý, nebo co, pičo, se tam nevejdete do té kuchyně. Tolik objednávek, vole, tam nemůžete mít. To město nemá, vole, 2 miliony obyvatel, kámo. Já jsem si teď vyprosil jídlo, kámo, já šetřím na stůl. Místo toho, abych, vole, dostal od babičky donate na stůl, tak tady jim, vole, z jejího rozpočtu. A oni mi ani nemůžou dovést píčo jídlo, když já jsem depres as fuck a chci si udělat radost. Fakt, tohle to nechápu. No, Free Jam Chris, jsme spolu! Jdeme na vývojáře! Má catwalla. Tak to good luck, kámo. My máme toho. Piklet pikl, vole, s tím okem. Yes, počkej, jenom rychle se tady odepíšu na ten, na jejich Discord, píčo. To je povinný. Jdeš do stěny, no. Já vím, pojď, já si počkám. Udělám rovnou. Jedem na mid. Bude fight na midu, si myslím.
Aha, jdeš do hřití, ketmole. Na to, jak to můj vole, jsi mě nasadil, vole. Pardon, já musím couvat. Nevím, komu tam jíždím, vole, to mi to jedno. Jde po mně ten Chris. Neboj, kropím ho. Já taky. On má hrozně zajímavý auta, kámo. Zajímavě mrtvej bude za chvíli. Jo jebo, nalož mi. Tohle osobní. Tak on nemá gunu, že jo. Ale oni nám seberou mít mezi tím. To nevadí. Já co vám to vadí. Ne, to zabereme během chvilky, že jo, peníze nebude pak. To máš, já si vystoupil? To... Bacha, on je dobrý. Ne, on tady kempil, jsem ho zabil, hej, nic, vole. On jenom čekal na respa na auta, jak žebrák největší v rohu. Jsem mu skočil na hlavu a vypnul jsem ho. Tak tohle jde, vole. Pojďme zabrat věž, a není jebu, vole. Potřebujeme tak, dobrý. Sorry, já jsem si chtěl respawnout. Tak, jedu tam, vole, už nám jde Chris. Pokud jde, jestli jde sám, tak může, jako je dost. Jede s jiným. Mhm. Pronásleduje mě. Jsi tam mezi dvouma, no. A tady je ještě jeden. To ti asi moc nepomůžu. Ej, jo! Nemám se tam, jako je dostat, tu pomoc můžu teammateovi na midu. Zabil jsem ho! Jo! Dobrý, zabil jsem typka. Ten toho druhýho ještě. To je lepší než herák! Ty pičo! Ne, že bych někdy dělal drobný drogy, ale... Ah! Ne, mě zabil ten kokoj, jsem se rebuildil. Dobrý, já jsem na midu. Skoro jsem to měl rebuildlý už. Skurvenej ketmol blítl nad hlavou zas. Dobrý, ten ketmo mi začíná srát. Chris sám plíží na mid. Já už taky jedu na mid. OK, já zkusím pushnout jejich bot. Tam je nějaký noobák. Tohle je moc vyrovnaný zatím bot, oni tam to se mi nelíbí. Vyjdu ketmola. To je smůle. Berou nám. To je líto. Beru na mid. OK, jedu na mid. Nebo počkej, ne? Potřebujeme to vzít. Ne, já nemůžu, oni tady jedou dva týpci další. Samozřejmě to vzal Chris. To je jedinej schopnej, bacha na něj. Říkám to. Na dlouhou, to beru zpátky. Tak na jakém PC to. Tak, já jsem zabil toho týpka, je to tady, mají bugnutý výtah, nemůžou zhora. Jenom tam. No, ta Tesla gana je strašně OP. Neskutečně, potřebuje stáhnout dva damage. Už jsem mu ji ujebal, ale ujíždí do prdele. Ujíždí, ujíždí do píče, zaberem to jenom za ním. Já nám gunu, ale takže já... Ok, tak jsem opravdu. Oprav si. Nebildím se. Čím dřív, tím líp. Pojď, dobrý. Dobrý. Tak, jedem za ním. Tam odjel Chris. Dolů tady, vole, jede na náš bot, pravděpodobně. Někam dozadu. Ketmol tam jede. Pojďme. Taky. Já ti kraju záda, je tady týpek. Jeď. Ty věřím, tady ten náš bot. Tým, OK, bereme si ten Robocraft spolu. Ty vole, můžem. Ale já jsem nestínul. Ketmo minus, teď jsem ho ujebal. Já couvám pozadu, já to mě teď týpek jako drží celkem. Já už pro ten Robocraft jedu rovnou. No tam jede ještě jeden týpek se mnou, takže máš smůlu. Nevadí, já stejně s tím sniperkovým tankem neumím. Já radši budu dělat tady s tím autem, nikdy nemůže. Chris nám zabíjá mid battle. Už jedeme.
zavírá to. To nevím, jestli si jem dojet. No, já vím, že týpek se mi úspěšně podařil se mu ujet. Takže já jim zaberu bot. Pojď, jeď tanku. Ne, oni to prostě kepnou těsně před tím. Je, on je hrozně slow. Ti říkám, že Chris mi přijede na pořad, ty vole, tady zabrat zpátky. Já ho neudefendím, Chris se samotnýho, to jako jsem si ověřil včera. On má, nejenom že má solid auto, ale zároveň má ty vole tak milion skill. Chris se fightíme na midu. Dobrý, tak mě se mi deketnul. As, už tady mají velký tank. A já jsem dostal rozebráno, jak pičo. Dobrý, to byl jsem Chris. Já se snažím moc zbolit ten velký tank co nejdřív. Moc se mi nedaří, jsou tady proti mě dva. Vycapujeme my zatím. Oni nevědí, jak ten tank funguje, je to dobrý, ale už jsem dostal damage kritický, už jsem piči. Když se tady na midu zas. Well, to znamená, že budeme damage. Nám vzali náš close, běž close. Neboj, přesně to jsem si všiml. Oh, nějaký vznášedlo mi nepomoc, kámo, no to mě poser. Catmull. Dabl jsem Chrise. Nice. WTF, ten tank se zničil nic zvuklu do vzduchu. WTF, oh shit. Ketmo dole, já zabírám furt náš. Jak se to drží? Já jim zkusím rushnout ten jejich bot. Máme tady tank. Okay, jo, oni ruší na mid, jeď na jejich. Mě vystoupil z tanku ten týpek prostě. A umřel instantně. Týpek nějaký tady defendí ten jejich bot. Já jsem přišel kvůli tomu bot zbraně, má stejně utáka. GG. Easy. Jo! Level up! 20k expů skoro. Ne, hovno, kupuju si. Tady. Paj, toj, tojku. Dobrý, můžem. 3, 2, 1, teď. Oni prostě používají ten Discord jakožto chat prostě ve hře. Oni se tam domlouvají. Oni hrajou spolu prostě. Kde?
general chat na Robocraft 2 Discord serveru. Piklet, pikl, catmol, no, píšou tam hovna, no, toto trapáci. S kým jsem v týmu? Se mnou ne. To ještě nepřipojilo. Techbear, vole. To je taky developer, bacha na to. A Gamer Gourmand, vole. Takhle se to dělá chat. Dobrý, ale já bych potřeboval, aby mě to doplnilo do naší hry s kamarádama. I klidně proti, je mi to jedno. Užiju si to tak, či tak. Někdo mě právě one-shotnul Toytoyku a nevím, kdo to byl. Toytoyky jsou shit? Ne, jsou good. Jenom jsem nevěděl, že na mě někdo jde, takže jsem zrovna nelítal rychle. To dobrý, ale já bych potřeboval, jako aby mi more funguje. Jo, on je tady tenhle gay. Če, já potřebuji, aby mi to dalo hry. Koneč. Banánek. Tak to asi ne, no. Ale to je vyhraná hra, tak to je chill. Tak ten skončil, next. Už si letím. Koprof je proti mě, ty vole, to jsem rád, že tady ty... Hej, ale jak to má tu mít komunitu malinkou, tak je to prostě cool, že všechny prostě pomalu poznám. A čompra! More, čompr! Koprov, podělaný! Kdybych mohl rozebírat ty roboty z toho podělaného shopu, ale oni ne, kámo. Skurvenej burger. No, prostě noobové. Dobrý, ale oni úspěšně to drží. Dobrý, mě se tato jitoka prostě spavnula a rozpadla rovnou. Zatím nejlepší ze všech, vole, těch vozidel je za mě, vole, Piklet, Pikl, vole, a jo, Sauron, to je prostě... To ale OG, není jeho, vole, podle mě. Píča, to není jeho, podle mě. Jo. To ne, nevíš, ani píču, to musel koupit ze shopu. A proč? Někdo to musí dělat ty auta. No jasně, ale já jako nevěřím, že Pikl to udělal. Jako, automaticky, když vidím dobrý auto, tak to není jako, že to udělal ten týpek, co s ním hraje. Většinou ty dobrý auta nepoužívá ten člověk. Nikde jsem tam neviděl na tom marketu. Je to možný, jo, jako, ale reálně. Ale o to víc cool je to. No právě, já si myslím, že to je jeho. Nikoho jiného jsem to životě neviděl hrát, vole. To je statement. Pěkně. Easy boys. Jo. No, dobrý.
Mám pocit takový, já mám takový lehký pocit, že Chris to givatnul. On si zahrál jednu hru a zase skončil. Už není na Discordu. Tak, já jsem dohrál. Jo, ne, je to vyrovnaný jak prase. Hezky. Můžu vyhledat prostě to. Osak. Podtržítko. Zkusíme to. Proč už nejde vyhledávat podle jména? Co to je za šit? No vidíme, tak to prohráli. My prohráme, protože nemnakepujeme body, jinak prostě vyhráváme fighty. A oni mají nějaká 3 pointy, teplý. Jde to, jenom prostě musíte vědět, co chcete napsat. Takže tam píšu Bobiš. Bobiš. Tak to nic nejde, to je prostě... To je rasistický! Dobrý, neřeším to. Tak, řekněme, až budeš ready. Za hlku jsme dohráli. Podobný nubové, ty pičo. Dobrý, můžu. Počkej, vteřinku, já počítám rychle. 4, 5, 6. Ok, to už nemám peníze, ok, dobře. Tak jo. Sorry, drobáky, hrozná to věc. Měli by je zakázat. Zbytečný waste materiálu. Školik oceli a železa do toho jde bez takové těch skurvených kompozitních vlemincí. Jsem řekl, jde na ten samý materiál. Hej, nechte mě bejt, já to ne. Já jdu zjistit jenom chvilku, vydrž. More, ale já si nechci jít vyzvednout svoji objednávku, už mi nabídnete tu možnost si to objednat. Dej tak, co vám je, feťáci. Dobrý, je to jedno.
Jeď B! Kdokoliv, notice me, já se tu snažím dělat něco, furt se mi nesměl svoje kosmetiky, víte jaký mi to dělá English? Už já mám vlastně 10 bodů, let's go. Co si koupíme, co drahýho? Koupíme si, co seš ty? Plasma kanon. Tak to ani píču. 8, 3, 6, můžu 3 věci, ale já teď nemám nic jako jo. Ani, tak jo, 6, 7, 8. More, to sem nic nehodím, týkám. Dělej naschvál, to je naschvál. OK, peníze jdis. Sorry, jsem tu. Můžem? Nebo jak jsi na tom? Moment, já tady rychle odepíšu. Já jsem si stěžoval, že v té hře chybí důležitá věc, tak já bych chtěl, aby to bylo jako vidět. S tím, že už 5 lidí souhlasí, tak to výjimečně nikdo není proti. Tak já tam musím dát, a já vás fílu, vole, lidi sousedé. Kam napsal. Dobrý, já tam, mě nefunguje angličtina teďko, serem na to, jdem hrát, to jsem zaměřený. 3, 2, co napsal? Já mám ve foru post. Já ve foru máš post. Mám víc než jeden, ale už, takže jako já nevím, jestli bude vidět hlavně. Chápu. Hlavně kvůli tomu, že můj první post jsem musel smazat úplně anihlovat z toho fora. A ironicky ti nenabízej možnost moderovat si vlastní posty, takže tam pořád zůstaly věci, takže oni mohli dohledat, kdo postnul, a třeba mám šrouba. Nikdy nevíš. Tak, annoying, dobrý, přišel jsem na to, jak se píše, je to dobrý, tak. Já jsem ready, pane. Já si dám like vlastnímu postu, i když to nemám rád. A jdem. Můžem, jsem ready. Vůbec nechápu ten tvůj post, ale jinak dobrý. Ve stavění a ve výběru robotů, když máš moc aut, tak bych chtěl, aby tam bylo přesouvání si těch aut prostě podle sebe, s tím, že si dáš prostě třeba první stránku, jakoby uvozovky nahoře, těch vehiklů, aby si měl z těch, který hraješ, a všechno ostatní si můžeš posunout níž. Protože já tam mám třeba scroll už, jako kolik toho mám. Už jenom telefon, vydrž. A GG. Ale validní excuse. Nemohu už již těžovat. A jdem dál. Je tu někde ten animovaný zvaný profil, protože já bych ho fakt jako chtěl vidět. On tu prostě není.
On má custom profil, já ti to garantuju, že? Půžataj ten penis. Hidden religie. Cože? Cože? Nemyslím se. Když jsem tu. Hezky. Nějaký plány rodinný. Neděli na oběd, vole, a v sobotu večer, si někam budem chlastat, tak říkám, že asi ne, že to někam a tu neděli až. Tak. Dobrý. Můžem? Yes. 3, 2, 1, teď. Jinak, čo, kdybyste se ptali, proč to nechávám říkat Dave'a, je to kvůli tomu, že Dave má mnohem rychlejší internet než já, takže tam je prostě jednodušší to trefit na stejno. Ono to je úplně jedno. I don't think so, actually. Já si myslím, že jo, toto je úplně irrelevantní. Ten matchmaking je tak nadlouho, že to je. To mě posar, kámo. Jo, ten Strike Freedom Gundam, to si užijte úplný kokot. V vodě. To jsem měl tím předchozí. Goldie Bobber. Goldie Bobber. OK. Tak proč ne, že jo? To je všechno, vysadat si oči, já mám jiný tvoje cíle v životě. Nevěřím. Super, no. A můj tým nebude výjíždět z basky, jo, botovo. Hezky. Nevím, jak je to možný, ale... Ach, to bylo zmrcký, tady to auto neumím používat, doprdele, jak je možný, že on s ním umí tak dobře. Co vezmu taky, ale zaseknu mu, uděláme to. Tak vy jste asi co, vole? Vy jste fakt nechali Dave'a claimnout píčo, a já vás zabiju, kokotě. Hej, normálně vy jste, vole, produkt incestu všichni, kámo, v tom mém týmu. Plánuješ. Ty zmrde. Počkej, on mi tam zajel ten čurák, kterýho si střílel, já ho trefil. Ne, nezajel, já jsem tě zabil. Ty mi nerozumíš, on vjel do té místnosti, on upozornil na to, že jsem vystoupil. Kdyby si tebe, kdyby zůstal tam, kde má a útočil na tebe, tak já to mohl claimnout. On mi tam zajel. On mi zajel do díry. You know meaning. No, tak teď už se neudržím tak dlouho. No, píču, píchám na ně. Kokopy. No, to celý tým má najednou. What the fuck? Naši s lidem je přijeli. Tak ty jsi jediný, kdo něco udělá, že jo? To nemá smysl ani mě to. No, ale prostě, moji ani nezavrali mid mezi tím. No ano, tam je Koprov. A
Kámo, oni se ale nehnuli, oni kempějí na vejsce. To zní jako, že jsou totální čuráci. To je dohraný, to je něco, čím prostě budu moc kompletně sám, vole, roci a všechny, vole, já nevím. Dobrý, mě vlastní teammate odpálil, kámo. Tohle nemám, kámo. Já to asi můžu vyjebat, to je tak rozbitý, vole. Náš týpek kempí celou dobu jeden a fuck na tom, na to nový auto, jo, na to lepší teda. Celou dobu tam je, už dva nebo tři moje respawny. To je nice. Kurva, já jsem, ach jo. Bohem. Kámo, a to mě zabiješ jak, ty píčo? Já myslel, že to máš na konci tý tyče, ne, že to má range tý tyče. Dildo skurvený, vole, narvi si ho někam. To mě irituje, že Escape nezavře ty menu. Escape má být univerzální tlačítko. BTV, víš proč v té hře nebyla undo funkce? Normálně, když stavíš robota, že vrátit zpátky. No, nevím proč. Oni když to programovali, tak ono se jim to nevyplo, normálně v Unity se jim nezalokovalo, takže oni vždycky, když ji udělali, tak oni použili undo a oddělali tu funkci. Je to napsaný v patch notech. Týpek z toho rage quitoval údajně. Napíšeš kód a dáš undo ve hře, ale on se ti oddělá jakoby v tom editoru, že jo? On to má otevřený jakoby ten build v tom... You know, jak to funguje, kurva. Nejsiš debil. Jeho to... Dobrý, ta hra je rozbitá. Končím, vole. Tohle je poslední kapka. Právě jsem vysprejoval týpka, vole, prostě. Když byl jako pilot a nic mu to neudělalo. Vůbec. Týpek to disconnectnul. Tak on byl na ceně a potom by se to vole. A jinak to jsou, to na co si narazil, tak se jmenuje, vole, hyping hráč. Ne, ten týpek nebyl AFK, týpek tady se mnou bojoval a disconnectul. No to je jiný týpek. Teď, jo, ten tvůj, jasně. Týpek mi odjebal zbraň na jeden hit, jakoby zblízka. Dobře. No to jebu. Hello. Já jdu AFK, mě to je jedno. No jako vzhledem k tomu, že ten jeden, co má méně čísla od vás, tak je absolutní trash, vole, a teď tady spáchal jsem. A to všichni trash, že jsem ani jedno neviděl z nich, takže. Shit. Understandable, bro. Ne, vole! Pičo, to je jak z GTAčka, ty tryhardi pojebaný, že umí střet za roh. Dibeň. Základní logiku má, no bože. Pardon, že moje očekávání od těch hračů jsou tak nízko.
Nevím, kdo je ten Tanking G87, ale očividně přišel z Tanky Online. Píčo, proto je neumí psát. A nebo jestli to naschval, je to krv. Ale i to je mě to. Tedy když tvoje jméno zní jako tank a máš tam tanky a máš to s někým i, tak je to cancer. Všichni mě za to hejtěj, tak já budu hejtit všechny za to. A nebo you know what? Hele, hejt, vole, produkuje hejt, já prostě respektuju jeho jméno, je cool. Mám rád jeho jméno, ať si je s měkkým nebo s tvrdým i. Může tam mít třeba i o, mně to je jedno. Hezky, 13 000 expů, 15, já jsem, vole, na třetím místě, děláš se prv. Tam o 13 000 expů jsem dostal já za to avkování, YouTube. Co jsi udělal tolik, že jsi skončil avkováním na třetím místě? GG, tak jo, jsem ready. Nadám ještě jeden pokus, pokud dostanu takovýhle ještě kokoty, tak to má dneska vypínám. Já schválně zkusím kliknout později, aby nás to připojilo k sobě. To je úplně irrelevantní tohle, ale úplně, tak to si nefunguje ten matchmaking. A jak funguje podle tebe? To prostě, vole, random napuluje hráče, kteří jsou v té queue a prostě to hodí do hry. A je úplně náhodný, jakým pořadí je to napojí, prostě to je... Já jsem si celkem myslel, že v tom je logika. Start. Ne? Start. Já nevidím, nepochybuji, že by měli takhle, vole, nějak komplikovaný, vole, matchmaking, když doslova, vole, nemají ani... Jak komplikovaný, ani to bere to je prostě, že jeden teammate, vole, prostě, máš v řadě lidi, co se napojí, tak ty to rozhazuje do dvou týmů pole vždycky obhráče. Takže jeden jde do červeného, jeden do modrého. Prostě z té řady. Ty mi to řekl 10x, že replacement found, vole. A dal mi to do hry k někomu. Hezky. Tak to je mi tě líto. Tak ta hra, vole, ani nezačala, vole. Imagine. Tak se teďka kapou první věže. Mě to hodilo taky do nějaký hry. A my jsme 3-5, co ti je? Živej. Tak jo, no. Dobrý, my jsme 2-5. Na to tichčiu, kámo. No tak tohle ti disconnectu. Čau. Nebudu... Řekni mi, až dohraješ nebo cokoliv. More, já si chci objednat, vy kokoti, vole. Vy máte zacpánej celý, vole, restaurant hovnama nebo co do piči. Vyliš mi prdel, vole, hro, skurvená. Já jsem tak podrážděnej z toho, jaký existenci jsme, kámo. To je špatný, já to už ještě abych si nemohl objednat skurvený jídlo, když mám na to kurva chuť. Očividně je to obžerství, tyhle, to co tady produkuju, tak jo. Sorry. Chci být silnej, zdravej klučina jenom. To je problém. Asi jo. To je prostě jenom chybí, vole, manévrování doleva doprava prostě, jak může lítat tam rovně, to je prostě... Tak právě proto tam máš ten 360 turret, že jo? Aby si se mohl to nějak kompenzovat 360 to není, to je jenom dopředu doslova, to je jenom 180.
Tak jsou už, tak v tom případě máš starší verzi Toy-Toyky. Ono už je vodně. Oni taky jsou dva druhy, jeden je tady s tím kulometem a jedna je s plazmama, tak ty plazmy myslím, že mají trošku jiný angle, ale... Je to možný, nejsem si jistý. Spartan. Nie, ty se u toho jmenuje nie. Nie. What the f? Bruh. Full damage v té hře je taky úplně retardovaný. Jsem spadl, vole, z metru, vole, a umřel jsem. No jo, to souhlasím. To ani jinak nejde. Já chápu, že když spadneš z nebe, vole, stojí tojky, že nemáš přežít, ale tohle se tam budu dostala přímo nad zemí. Co je pojeb? Kupuje skrepra. Kdo by si to kdy koupil? Tak zabrali ještě 3 pointy, vole. Hype train. Jako hype čeho? Už ta hra venku, vole, co hypuješ? Jedno z nich by mělo být moje, já už ho mám koupený. What the fuck, jak to je? Dobrý, otevři se ale. Tak, máme kiwi. Zahlcený, že nemůžete už ani online objednat, abyste si za to proto přišli. Mě nechtějí zabít. Dáme mimo. Back.
No vyhráli. No a 1700 XP, ok. Tak co, už jsi dohrál? Jo, konečně. Hezky, já jsem si dal ohřívat rychle jídlo. Tak se běž najít v klidu. Ne, já jsem si, ono se ohřívá a navíc já jsem si udělal malý, takže já zavuduji si do rychle. Jenom teďko se musí 3,5 minuty ohřívat. Babička udělala zase svoji legendární houbovou omáčku. Takže já absolutně hype. Problém je, že já na ní vůbec nemám chuť, já mám chuť na něco, co je spicy. A vůbec mě nenaplňuje žádný z těch jídel, co máme. Ale já už jsem to došel do bodu, že už mám i hlad a chuť na jídlo, takže já mám na výběr. Obzvlášť, když mi nedovolí odvědnout. To je sebesabotážující se biznis. To vysvětluje ten sen, kde se mi zdálo, kámo, že zkrachujou, protože jsou retardovaní. Ty vole, já nevím, se na to vymrdám, vole, nějak jsem nasranej, vole, na to úplně. Nechliju to, jak včera. Že? Projíždíš shop? Ne, rage quitnul jsem to. Jak to? Já to nefíluju. Vyhráli jsme, ale stejně jsem byl nasranej. To je tím, že jsi nehrál se mnou. Ahoj Skyve! Takže hraju solo už? Asi jo, zatím. OK, pohoda. Tak já se v klidu. Se najes v klidu, to říkám právě. Dáme pauzu. Jak se vede, Skyler? Viděl jsem, že streamuješ a podepisuješ stěnu. Už má tvoje stěna slávy několik men? Ej, jo, co se děje? Kam jsi zase zafokusovala, ty hloupá kamero? The fuck? Tak.
Nic se prozatím mizím, když tak se pak ozvu. Yes, yes, zatím pane. Živej, zatím dobrou chuť, čus. Co? Ahoj, Skybe. Ty vole, kámo, slyšíš mě nebo ne? Jo, slyším. Tak proč zdravíš dvakrát? Já už jsem tě zdravil. Oi. Anybody know what the Yanks are laughing about? It would appear that they finally lost it. I'm honestly a little bit too concerned to ask. Fine, I'll ask. The suspense is killing me anyway. America. What is so funny? Oh, hey guys. Yeah, it's getting pretty spicy in American politics. We had one person at a congressional hearing threatened to go fisticuffs, and then somebody got elbowed by another senator recently, so that's, yeah, it's getting physical. Oh, I could have sworn there was going to be about the horse. That was weird, fool. Enough is enough! I've had it with these motherfucking horses on these motherfucking planes! Well, excuse me. I'm sorry the equestrian in the room didn't understand turbulence. All I know is the ground started shaking, and I did what any self-respecting horse would do, and freaked the fuck out. And as you can see, it didn't go very well for me. That is actually very sad. Exactly why is violence and politics funny to you? Oh, see, I'm all about people getting their ass whooped. I don't really care who it is. I expect and understand you on a deeper level than I ever have before. Ah, see, little European Texas gets it. It's part of our heritage. And before anyone comes at me saying, why don't you have a Texas character yet? He's under construction. And that's funny, because Texas should just say, welcome to Texas construction next 1,000 miles. You've got to be kidding. No self-respecting first world nation would allow their politicians to physically fight in the modern day. You must forget who you're talking to. We had a president, Andrew Jackson, had an estimated over 100 pistol duel victories. We almost lost him in 1806, but he kind of broke the rules of pistol dueling and killed the guy. If you ain't cheating, you ain't trying. Ah, the 1800s. Those were the days there, bud. You remember 1812? Are you referencing the war or the specific date that you burned down my White House? Congratulations, you controlled D.C. for exactly 26 hours until a hurricane destroyed half your fleet and you had to leave. Not my fault God didn't want you here. And you, across the pond. I don't know if you remember the name Button Gwinnett. Happened to be on the Declaration of Fuck King George. In 1777, he actually tragically died to a pistol duel, so you guys didn't get him. My God, like a footballer who blew out his knee in high school and almost went pro. Reminder, that was Declaration wow. of Independence number 1. Of 65 you have now received. Trendsetters, even in our infancy. Trendsetter. That's why it took you until 1865 to abolish a certain practice that we abolished in 1834. Can't win them all. Took us some time to get traction. Remember, everything before 1776 was your fault. Damn. What would happen if... Nah, tohle nechci vidět. Každopádně, Skype, jsem rád, že jsi přišel zase. Podíváme se na pokuši štěstí od Herdina, protože mě zajímá, o čem to je. Já vás vítám u dalšího Ahoj, pokoušej štěstí. Máme tady skupinu, kterou jsem si vždycky spojoval s old school replayem. A to je Mazi, Sterak nice. A Detain. Mazariny a Sterak, myslím, pro replay stříhali. Mm-hmm. No to jsem zvědavý teďka. A čekám, a přijde Flagan. Zajímám přesně, kam bude mít dál teďka. No. A Dýho si pamatuju, že pracoval v Reloadu. Okej, okay. No, dobře, no. To ne. Zachránil jsi to. A Herden tady jako na replay jednou koukal, že jo? Jo, on má protože ví, co je replay. Stříhat, když jsem tam jednou točil ten svůj segment, to bylo hezký a vždycky jsem se nachomejtl v tom Reloadu, jednak abych točil, nebo jednak abych se tam přišel vyspat. Tak jsem tam potkal Dýho, že tam mají slavil své narozeniny nebo tak něco. Asi od tamta Detaina znám, tam se ho poprvé spatřil. Lol. To možná ještě nebyl ani pořádně influencer v té době. Ne, to jsem byl prodavač. Jenom,
To bylo ještě v době, kdy jsem měl důstojnost. Podělal jsem práci normální. Máme teda tady důstojnost. Wow. Změny. Podle ok, sorry brácho. Co je nedůstojného na tomhle? Mazi mě napsal, že je takový divný, že člověk, který má slova, může vybírat tu otázku, tam nemá žádnou výhodu. Tak jsem trošičku zapřemýšlel a trochu jsme to pozměnili, aby to bylo zábavnější, akčnější a strategičtější, nejenom o znalostech. Takže co je v tomhletom pokoušeji štěstí nového? Jedna, která můžete u svých webek vpravo nahoře vidět tři čtverečky, podobně jako u sociochatu, tady máte systém nápověd, já bych tomu říkal akční karty. Jsou tři, každou můžete použít jednou, ta první je Tomfoolery karta. To je, že si vyberete, kterou otázku by musel uhodnout jeden z vašich protihráčů. Příklad. Řeknu si třeba, že indie hry za 10 a bude teďka hádat Detain. A Detain bude exkluzivně mít přístup na indie hry za 10 a bude to muset uhodnout nebo neuhodnout. To znamená, že když to uhodne, dostane se bodů, ale když to neuhodne, tak dostane minus 10, jo, takže můžete takhle nějakým způsobem navést někoho na téma, který si myslíte, že mu nerozumí a připravit ho o 10 bodů. Jakože dám, Starak dá indie hry za 10 detain a když já to neuhodnu, může pak hádat Starak? Může pak hádat další, co se přihlásí. Strategie. Druhý je štít, to je velice jednoduchý, to si vyberete, když budete zrovna hádat. No, dobrý, použijete štít a vlastně to znamená, že když to uhodnete blbě, tak nestrácíte body. Je ochrana proti ztrátě bodů, jednorázová. A stejně tak i otazník, což je náhodná náhradní otázka. Mm-hmm. A ta otázka se vždycky bude týkat toho, co tu nápovědu zrovna použije. Máme tady unikátní otázku pro Staraka, unikátní otázku pro Detaina a unikátní otázku i přímo pro Mazio. Další věc, co tady je nová, tak je zlatá cihlička, která je někde schovaná pod nějakou tou otázku, aby byli zvýhodněni lidi, který můžou vybírat. A ta otázka nebo ta odpověď bude vždycky za 10 bodů, pokud najdete cihličku, automaticky vyhrává ten, co tu otázku vybral. Máme tady také implementaci obrázků, takže můžete aj najít otázku ve stylu, kdo je to na obrázku. Jo, timer, ano, přesně tak, v moment, co se přihlásíte o slovo, tak vám začne tíkat timer. Máte 20 sekund na to, abyste odpověděli v moment, co vám vyprší, což poznáte podle toho zvuku, tak jste out. Začínáme teda další kolo pokoušej štěstí poprvé 1.5 verze. My musíme rozhodnout, kdo z kluků bude začínat. Nemám tady nikoho, kdo by měl mít přednost, takže já prostě v moment, co řeknu teď, člověk, co zmáčkne jako první mezerdík, jestli takhle, ano, Stero, ale až řeknu teď. A od teď, kdo to zmáčkne, tak je vyloučen tady z tohohle. Až řeknu teď, tak ten, co zmáčkne... Okay. Teď? Takže... teď. Dobrý. Takže začíná Radek Starý. Dobrý, já beru indie hry za 10. Wow. Až takhle, jo, hnedka ze začátku, okay. Stera po svojí kategorii. Indie hry za 10. Ten ví všechno. Kterou populární indie hru stvořil pouze jeden člověk přezdívaný jako Concerned Ape? A, tak to je minus 10. Among Us. Tero, ty někoho bejtíš, nebo proč Já fakt nevím, já fakt neznám tohle odpověď. Jsem nevědomý. Ahoj, ještě, počkej, ale to on nedal tlačítko, nikdo nedal tlačítko, ne? On se nepřihlásil o slovo, no. Kdo chce hádat, musí zmáčknout mezerní. Dostanu body za to, když se přihlásím a řeknu, že Among Us to nebyl. Hej, okay. Bohužel ne, možná dostaneš nějaký plusový body, takže nikdo to nechce, jo? Co to bylo, řekni to. Dobře, jednalo se o Stardew Valley. Hovno. Stera vybírá znovu. OK, tak v tom případě indie hry za 8 sežeru si vlastní zahrádku. OK, indie hry za 8, to bude něco. Která indie hra vyhrála na Game Awards v roce 2019 jak cenu za nejlepší nezávislou hru, tak i tři další, například nejlepší RPG roku. Sterak? Byl to timer, že 20 ten říkal. To byl nějaký výškr bez tak, vole. Vždy to tíká, měl bys to slyšet. Aha, slyším to, moc dobře. Vůbec to nepomáhá.
Zaklinač. Já nevím. No. Jaký soundtrack tady. Neskutečně. Okay. Takže stará minus 8 bodů, může se přihlásit někdo další. Ten zvuk, ty vole. Já si myslím, že tuším, ale nechci to dávat na body, takže mazi pokud... No, máte pořád ten štít akční kartu, připomínám, že byste to mohli risknout. Okay. Dobře, okay, tak D? Já si dávám si štít. Ok, ty si dává štít. Nebyl to Hades? To byla indie hra, která vyhrála. To byl jiný rok. Bohužel Hades to nebyl. Děkuju. Použil jsi štít, takže nestrácíš body. Mazi, ty to už to asi neskusíš, viď? Ne. Ne. Jednalo se o Disco Elysium. Já myslím, tak a ale myslím, je na to jsem zapomněl úplně, že existuje nějaká taková věc. Kamaráde, já už se nikdy nemůžu vrátit do mého chatu. Já už nikdy se nemůžu vrátit na svůj stream a nemám teďka dost do kontroly nohy, co dělat. Hlavně já jsem řekl nahlas disco a pak jsem se zasekl a ty nevím, sekáš se, já jsem tě pozdravoval, ani si nic neřekl. Kámo, já už nikdy se nemůžu vrátit zpátky do svého chatu. Oni mě tam nenávidí za to, jak o té hře furt mluvím a jak je nutím, aby si to zahráli a ty si stalo tohleto. Bro. No, chtěl bych vám říct, že těch 9 streamování byl dobrý run, ale na čase se posunout. GG. Tak pojď basketbal. Tohle už nikdy. Když tam mluvit Dion, jak je tam 17 dní, tyjo, tak už... Já jsem už nemocnej, no, z toho. 26 dní zavřenej doma teďka. No, ale Alstero, můžeš furt vybírat. Jako. Tak já doufám, že otázka Indie hry 5 už mi nepřinese a mé rodině jenom ostudu, takže Indie 5. Co děláš, že okay, budu? Koukám na pokouši štěstí. Co je toto za hru? Proč to má 3 pixely? Ano, Sterak. Celkem. Já jsem chtěl říct, že to je Super Meat Boy. Ale není to Super Meat Boy. To je dobře. To se do... Takže minus 13. Ale jako... Jakoby mě přijde, máme... podle některých těch assetů, tak jsem to hrál tu hru a hrozně mě to týrá hlavu. Ale zase jinde, tak mám pocit, že jsem to nehrál nikdy, takže... Ty pak nějaká online to se skvělý, že už já se... Já už se to taky nepamatuju. Tak to je čura! Co to je, vole? What the fuck? Jo, ano, jedná se o Cave Story. Cave co story, to je? Oblíbená, dobře. Tvoj fan favorite. Skurvený indie hry, vole. A to já mám rád indie hry. Co to je za bullshit? Basketball 8 a 10. Ty to hodíš na mě, já to hodím na tebe a to nemá D. Okay, good point. Okay, good point, dobrá strategie. To, stejně se musíte jako stejně musíte na to odpovědět, že jo? No nemusíme. On mi dá 10 basketball, já použiju otazník, nahradím to a zmizí 8 a 10 kompletně z turnaje a D se k tomu nedostane. Wow. Náhodou a okolností tam zůstane ta kategorie filmy úplně celá, viď ty blbečku. Já bych to nechal, já myslím, že jsem v pohodě. Dobrý strat mezi, ale asi ne. Dobrý freestyle, každopádně Stera vybírá pořád. Dobrý kluci, vole, jsou zajímavý, jo. Tak tohle to je jako... V tom případě dobrý format, se nemě, že nemají studio. Pro Maziho. Let's go. Takže Mazi teďka musí Ameriky, no. Vybírat, musí odpovídat na otázku ano. Basketbal za 10. Jmenujte hráče na fotce. To je jednoduchý, není to LeBron, ani Kobe, ani Michael Jordan, používám otazníček svůj. Takže Mazi používá náhradní otázku. Jaké je nejstarší video na tvém YouTube kanále? Hej Mazi, můžeš se podívat do mojí kamery, prosím? Ještě jednou, jestli můžeš. Test, nejstarší video na mém YouTube kanálu bude z Call of Duty, kde mluvím o tom, jak vznikala Call of Duty 4. A je tam Black Ops video, nebo se něco kvěl. Je to Call of Duty, kde mluvím o tom, jak vznikal promot. Já si myslím, že by to chtělo datum ještě. O tom českém kanále doufám, jako o tom, co je aktivní, že? Ano. A Nikolaj Mazarini Lazarev, 63,3 tisíc odběratelů. Takže, ano. Call of Duty. Je to video, kde mluvím. Je to Call of Duty asi 20 minut nebo kolik. Dobře, to není správně. A jo, vlastně do píči! Moje první video se jmenuje Mazariny.cz, chcete mě. No to si pamatuju, ježiši. To je ale smůla, Mazi. Jo, no ty hade. Já si tady vyklávím svoje nejstarší video pro jistotu. Takže Maziho taktika dopadla tak, že má minus 10 bodů. D si dává čaj, nemusí odpovědět ani na otázku. Stejný. Já mám strašně dobrý čaj, kamaráde, hrozně dobrý čaj. Já už to prostě vyhraje kábo na nul. A on věděl, že on dostane maximálně minus 8 a to, že to udělal jako první a jakože nevěděl, tak já mám minus 10, že? Přesně.
Víš, co si myslím, Mazej, že no. Jsou dvě možnosti. Buď přestaneš hrát si hry, nebo půjdeš na terapii s těma problémama s důvěrou, co máš, jakoby. Protože tohle má být zábavný večer s přáteli, u kterého si zahrajem, a ty už tady z toho děláš Dead Hunger skřížený za Monga. Já jsem to potrestat, já jsem chtěl potrestat a vole tohle. Chtěl podrazit mě, teďka chceš, že se už vidíš zradu od Stéry, jakoby. Ty musíš chodit s očima na hlavě i dozadu. Já chci jenom říct, že pořád ještě byla zodpovězena jediná správně otázka, takže Stéra pořád vybírá. Ne, vole, vůbec tomu nepomáháš, co je, to sakra je za komentování. Já jenom chci, aby to odsejpal, než tě nám, než nás vyhodíš do Google Meetu. Bude hodně tam, jestli ty vyhraješ. Tak můžeme jít jenom hodinu, ty vole, mám trial verzi. Tady bude minus 25, minus 40 a 0 a já vyhraju, no, tak to bude výborný. Tak dohádá teďka. Dohádá, Herdio. No, Stéra vybírá. Ten ale basketbalista nebyl. Já nevím, jeho, než vybírám otázky, na které nemůžu odpovědět. Mazi byl teďka poslední na odpovídání, nemá to dělat on? Kriste pane, já další osud už nesnesu. Jinak hráč byl Bill Russell. Držitel nejvíce šampionátu. Tak bych to věděl. Jediného Russell, co znám, je NBA. Od Russella a pak psa. Myslel jsem si, že to byl Bill Russell, ale nebyl jsem si jistý tím, jak byl mladý. Dobrý, Stéra, co to bude teda? Indy za dva? Já. Předávám slovo Nikolajovi, který z toho já klidně vezmu, víc, taky si myslím, jakože... To zdál! No jako on zdál. Poslední, že jo, takže jo, no. To měl být zase. Nechce! Dobře, tak jo, tak ale tak já zkusím experiment a dám toho Fullera a dám basketbal za 8 prostoru. Tak ale... Tak já dávám otázku, ne počkej, dobře, já počkám. Já jsem ti úplně nahrál na tu tvoji zkaženou zlou taktiku a to jsem fakt nechtěl. Takový smrtem mazy. Takže vracím se na Stéru a Stéra teďka musí odpovědět na otázku za 8. Kdy se basketbal stal olympijským sportem pro muže? Máš toleranci? Otazník. Okay, dobře. Otazník. Můžu to odpovědět, jenom abych zaflexil aspoň. Pojď, ano. Flexi, dý, flexi. Tolerance 10 let, bylo to v roce 1936. Ano, trefil jsi to naprosto správně. Tak já poprosím Franku o basketbal otázku. Ve kterém roce byl přijaný do hry League of Legends předět Terax Gage? Počkej, tohle bylo... To jsem zažil, ty mám, abych měl vědět. No. 7 let zpátky bych řekl. Kolik mám toleranci já? Taky 10 let? Nemáš toleranci. tak já říkám 2016. To je špatně. Bylo to 2015. 2015. I know it! Jako mě se to říznalo asi vypavěj čurák. No, to určitě, ty vole. Já bych měl to na celý video. Asi, jako, asi tak, jak jsi věnoval prstý k rukavice, viď? To byl z lásky, jeden. Přesně. Jo, to je pravda. OK, takže stále nemáme zodpovězenou správnou odpověď, takže Stéra opět vybírá. Tak já si vezmu Indie hry za dva, ale už fakt jako šledám, ale. Chudák. Indie hry za dva. Tak. Počkej, já svítím, okay, cool. To se nachází většinou za dveřmi, které, okej, okay, teda. To se nachází většinou za těmi Hades. Ano, je to tak, je to správně, Stéra si, si připisuje dva body. Neskutečný Stéro. Dva body pro Stéraka. Konečně. A nadále vybíráš. Indie hry za jedna, dobře, takže poslední indie hry otázka. Jmenujte hru, které měl tvůrce Minecraftu právní upletačky s Bethesdou. Scrolls. Ano, je to Scrolls kvůli podobnosti s názvem Elder Scrolls. Takže Stéra se dostal na minus 18. Třeba se dostane na práce. Tohle kategorie je přesně prostoru, koukám. Tervá kategorie je svatý příklad toho, že občas se vyplácí. Takže paráda, to se vyplatilo. Jaká otázka bude nyní? Zeměpis za 5. Proč je furt Stéra? Zeměpis za 5. Kterému městu se přezdívá City of Kennels? Jako teďka se bojím, jo, ale jako Benátky. Ano, jsou to Benátky. Nevěřím. Mě bylo divný, proč někdo dává mezer, říkám, to je nějaký chyták, teďka jako nebo, Jako původně jsem chtěl říct město kanálu. Jo, nice. A to by bylo takový zavádějící. Mně se vybavila Ostrava, ale tak to už je asi z jiných důvodů. Vás je vybíráš. Tak no, vybíráš. Ty vole, jedeme. Máš filmy za deset. Dobrý, tak vás jde na svou kategorii. Filmy za 10. Tento film vyhrál historicky první Oscara za nejlepší snímek. Znáte jeho jméno? No, možná taky vydedukovat. To bylo v roce 1900...
23. Kámo, kež bych měl teď štít. Jako je mi 33, nevím, co si Franta myslí, jo, kolik mi je, ale... Ne, byl to z černobílej. 1927 teda. 33, já jsi furt černobílej, tak jako. OK, takže jedná se o film Wings. Aha, nebeská jsem čekal Top Gun. Top Gun minus jedna. Tak Mazzarini vybírá. No jedem dolů za 8 filmy. Filmy za 8. Který film byl prvním celovečerním animovaným filmem? Ty vole. Já to tam jako střelím, je to blbost úplná, jo, ale to, no, to je blbost, vole, že? Já to střelím, to je historie, ale to asi blbost totálně. To nemůže být první ani hovno. A dám tam to historie. To byl nějaký ten. To historie to není. To historie to není a Mazi se propadá blíže za stérou. To by to je nějaký... Yes, počkej, mě tady je teplo. To byly ještě takový ty stop motion, že jo? Takový ty... To asi někdo jiný. Nějaký starý Disney animák. Jo, takhle, jo. Bude to bylo od Disneyho. No, nějaký stop motion animovaný film, že jo? Toy Story byl první 3D animovaný, ano. To je pravda. Nikdo jiný neskusí? Já bych typnul, že to bylo něco od Disneyho a že to bylo něco s Mickey Mousem. To byly takové ty starý animotrony, co prostě začínaly, okay. Ale nevím. Já tu animaci viděl, já jsem nepamatuju ty jméno. Úplně první film, ale ne celovečerák. První celovečerák s plnou délkou byla Sněhurka a 7 trpaslíků. Ale můžeš vybírat, Mazi. Zase, ty vole, tak jeden 5. Trpaslíci byli první. Filmy za 5. Který film vyhrál Oscara za nejlepší snímek tento rok? Kámo, já se střelím, počkej. Byl ten rok Roma? Ne, Roma byla předtím, do prdele. Green Book? Green Book? No. Dobře. Nevím, jak se to jmenuje česky, ale to je jedno, protože... Opět špatně. Mazzarini vyrovnává se s Terakem. Jo. A víš co, já mu to nedám zadarmo, já to zkusím. No. Ale nevím, jestli to bylo letos. Bylo to Everything Everywhere All at Once? Jo, to je jiný rok. Ano, všechno všude najednou, správná odpověď. Co to je za film? Jsem ještě furt neviděl, ale chci se na to podívat. Fakt dobře, jo, v mém věku už si mi pletu ty roky, sorry. Jo. A ty filmy. Teda si provodil místo s Mazim a může opět vybírat. Už jsme tady ještě měli. Kurva, já jsem starý taky. Země ty za 10, ano. Jmenujte stát na obrázku. To je jasný Česko. Jugoslavie, kámo. Československo. Destera. Jasný Honduras. Je to Katana? Kazachstán? Ano, je to Kazachstán, nevím jak... Hovno! Ale je to Kazachstán. Je to Kazachstán, no to mě pese. Geogesser hrál, vole. Geogesser, to je ten problém, nice. Koldy! Musíme se potí ruce. Mně se líbí, že kdybych já přišel až teď, tak bych furt vedl. Dneska to sponzoruju já, vítěz dostane 5 subů, druhé místo dostane 3 suby a třetí místo dostane. Nice. Dobrá, pěstí. Tak já vybírám zeměpis za 8 a jeden Kazachstán, prosím. Zeměpis za 8. Jaký je největší stát Spojených států amerických? Největší jako rozhodnout, jo? Tyhle, já nevím, Mazi? Ale musím to vysnout, aby se z toho dostal. Použiju štítek teda, jo? Nevada. Aha, dobře, Mazi používá štítek, hodin, to se jí napověda. A hodím tam Texas a budu doufat. Dobrý Texas guess. To není. Dobrý guess. Použil. To je jasný New York. My googli to tam z tého. Google. Já tady hraju síle. Co to je za digitální papriku tohle, like? To je dobrý obal na mobil toho. Stres stojí, já jsem ve stresu. Já nevím, ale já bych si, co tak si tipnout, D, jen tak pro srandu? Já typoval se štítkem, takže... Já reálně, kamaráde, fakt nevím. Já jsem říkal, já na zeměpis jsem strašně hloupý. Kdybys mě někdy viděl hrát Geogessera, tak bys měl problémy v životě, takže Já teda nechci, já bych řekl, že by to mohl být Utah, ale nejsem si tím úplně jako jistý. Kurva, já vím, co Já tě nepodpořím. Takže nikdo nic, jo? Já si spíš myslím, že to bude nějaká Nebraska nebo něco takovýho, tady ty takový ty velký, kde dlouho nic není, víš, jako... Nebo Kalifornie by to mohla být, Las Vegas, něco takového, prostě nevím. Dobře, netuším. Správná odpověď byla Aljaška. Hovno, ono je vlastně, a jo! Sirsnovi, kurva! A patří Britům! Dobře. Dobrý, Stera vybírá, pokud se nemýlím. Mazi vybírá, protože byl by odpověděl, ne?
Aha, ne. To mi šejmuj tady, what the fuck. Vybíral, protože... Všem bych chtěl připomínat, tak v tom případě filmy 2. Děkuju. Filmy za 2. Jak nikdo nešáhne na to Česko. Ze kterého filmu pochází tato scéna? A tak to zvládne, no, osvícení. Shining. Ano. The Shining, má si vyhrává na body. Vole, jste mě tady podržel. A vybírá. Pěkně. Tak to za 1 filmy, alespoň. Filmy za 1. Který herec hrál v Titanicu postavu Jacka Dawsona? Byl to Leonardo DiCaprio. Ano, je to Leonardo DiCaprio, teda vyhrává jeden bod ještě a vybírá. Ještě jeden bod a je to v pohodě. Potřebuje země pi za 2. Dostal jsem teď jeden bod nahoru? Za 2. Dostal jsem jeden bod. Aha, to jo. Jsem chtěl. Okay, tak já jsem se dostal. Tak v tom případě to je jediná možnost je země pi za 2 teda. Země pi za 2. Do které země pojedete, když budete chtít našít Machu Picchu? Já teda to zkusí. Indie. Jo, Gesser. Chile? Není to Chile. Není to Chile, takže zpátky na minus 4, zkusí někdo jiný? Aj. Prostě nevím, jakoby no. Já jsem tady dneska hrozně clueless. Ale furt vereš, tak okay. Si dáš. Já z jeho strategie, prostě byla přizná, ne, že je jo. Prostě mlčet si zlato, no, tady prostě diví. Jo, dovolé. Kudy jde ještě. Krom toho štítu neodpověděl za vůbec nic ještě, no. Já si tady čulím zatím. Tak těžký. Ty jsi úplný čurák, Kerdin, tam dává otázky, který nikdo neví. Peru to bylo. Peru, co ti je? No, oblečení vyperu, maximálně tak. Takže jsi teda vybírám. V životě mě napadlo, že Peru je jednotlivě. Oh my god, tak zeměpis 1, no. Zeměpis za 1. Ze které hory pochází tato fotka? Ty? Everest. Ano, je to Mount Everest. Je to tady. Zabijá. To je stelec. Je řeší dlouhodobě bordel, co tam zanechávají v tom base campu. D se dostal do plusu. Skoro v polovině této soutěže. Let's go. Chtěl bych poděkovat všem, kteří se na tomhle úspěchu podíleli. Tak celý jeden bod. Hlavně klukům, kteří jsou tady vedle mě. Dím za země pisu za 1, no to pak nemůžeme nic. No, okay. Já bych tě chtěl, pane moderátore Hrdinem, poprosit basketbal za 1. Tak to bude od hora, on je smort. Už se přichází poslední dedikovaná kategorie za 1. Který basketbalista se byl ve filmu Space Jam z roku 1996? Nikdy. To je vík! Trochu ty filmy tam jsou ještě, ano. Vík! Je Michael Jordan. Tak mám si sebo jeden bod přibližuje, vole. Utíkáme pryč od toho. To jsem nevěděl. Tak jedem. Jsem bych to řekl špatně. Nebude v basketbalu, jo. Pane moderátore Hrdiny, já bych chtěl jenom příště požádat nehrát s Mazarinem, jestli by to šlo. A rozhodně neslovají cihlu ani za jedničku, ani za desítku, takže to bude 2, 5 nebo 8. Pokud Franta je nuďák, tak to dá do 5. A 8 bod je až moc, to by byl velký věc, že to bude dvojka nebo pětka. Pokud Franta je nuďák, to bude za 5, pokud není nuďák, to bude za 2, dám 5. Hraje moc husy, to je jasný. Česko 5. Dobře, Česko za 5. Co je tohle za město? Fuch. Já mu nevím, ale jako to, že mají takovýhle parkoviště uprostřed náměstí, je fakt joke a ta infrastruktura by se měla zbourat. Co? To je jako fakt váš smutný. Slova, jo? Jako... Váš slova, jo? Váš slova. Cloud Cities, ne? Abyste se potom nebáli do toho města jet, takže nikdo nic, jo? Kolín. Nikdo nic. Počkej, já tam byl, ty vole. Já tam jsi byl. Jsi tam na té fotce někde? Já vidím, jak tam parkuješ, já tam červené vidím, auto. Já tam vidím, jak tam stojíš, přesně. Ano. Já tam byl a zapomněl, jak se mi to jmenuje. A tam je takový ještě most vedle, že jo? Já nevím, vole. Ano, pravděpodobně tam někde bude most. Vedle toho náměstíčka, já tam byl, zapomněl jsem, jak se to jmenuje. Kde jsem to byl? Tam jsou takový ty barevný baráčky, hezký napadá, vlevo dole, napadá, to vidíte, takový ty staročeský. Typy, ale rozhodně si to nelajznu. Já nevím, z nějakého důvodu se prostě bullshit, ale absolutně, já nerozumím. Takže nikdo nic. Mě nezajímá nic vůbec. Kromě tyhle jeho tvaru a vlastnosti. Já si myslím, že to jsou buď Český Budějovice nebo Plzeň. Jo? Je to Hradec Králové. No, skoro, jsem to říkal. To byl Hradec. Zapomněl jsem, kde jsem byl. Okay, tak já jsem vybíral znovu. No dám to tomu, no, tak jsem v životě nevěděl, mluvám se tam, ale pojďte po dvojku, dám za dvě. Nemůžete mi nic zaznít. Po dvojkou, co je tohle za město? Tak to je ale hustý město, tam chci. Mohli tam mít parkoviště prostě, že jo? Ty vole, Kazachstán trefím, ale koukej na tohle. Kazachstán trefíš a tohle ne, no. Co? Protože Česko je málo zastoupené v Geogesu. Já nevím, ale já myslím si, že moje babička to měla na zdi jako pucle, takže zase si ji, ale už nestihnu se ji asi už zeptat, teďka jsem promárnil svoji šanci už. Nemůžeš tam zaběhnout.
No, už se neklapne tohle. Okej, okay, takže zase nevíme. To je na Vltavě někde, vole, bez je tak. To, je to český Krumlov, jedno z nejkrásnějších měst. What? Tam se nevím. No, tak co zkusíš má ze jinýho? Tak Fanta je King, ta tím pádem. Česko za 8. To je Česko za 8. Česko za 8. Co je tohle za město? Řím. Pěkně. Kluci, já bych chtěl říct, že my jsme dneska fakt debilní, jo. Jo, smaže záznam, že jo. My jsme dneska udělali dobrou reprezentativu, jako. Jako tahle kategorie bylo to, čeho jsem se bál vždycky nejvíc, vole, to je Česko, ajajajajaj. Kdyby tady byl Mikuláš, tak se tady pochrochtává, no. To jo, no. Vy nevíte, dobře, jednalo se o Olomouc. Byl to Olomouc. Sirečky. Takhle pochrochtává. Ale Olomouc je ta Olomouc, je ta her, jo, je to ta Olomouc, ne ten Olomouc. Jo, ta Olomouc, dobrý, no, tak. Tak já tady budu dělat, aspoň 4 body, prosím, za tohle. Budu tu dělat. A kolik je za ta cihla teda? Hele, ta cihla je někde v té hře, ale může to být až tý druhý sadě otázek. Za 10 je ta cihla. 10 za 10? No za Česko za 10. Česko za 10. Co je tohle za město? Kámo. Pekáři. Je tam lékárna. Kde mají lékárny? Dve Humpolec nějakej píčo. Ký pekáři. To mi napsal, ne? Dobrý. Jako podle čeho? Podle toho kostelika jsme to měli poznat, nebo? To prostě třeba, když bys tam bydlel, tak bys to viděl, to, víš? Jo, no. možná se to mohli poznat tím, že už jste tam někdy byli. Protože se jednalo o Svitavy město kámo, gamingu. A jo, já jsem dement, a to je pravda, no. Kámo, si je to vypadal jinak, když jsem jel skrz Svitavy, no teda. Ha? No, možná jste potom na městí šli pro kebab. No, to šel by nebyl Česko. Tak, Česko za jedna, no. Pojď, cihla. Česko za jedna, co je tohle za město? To je most pražský, ten Karlův. Pražský most, píčo, jsem kokot. Co jsi to řekl? Praha. Praha, jo, dobře, Praha je tu správně. Jedný člověk! Asi jeden bod další. Já jsem nemačkal, že jo, ale. Zpátky na nulu. Tě, my jsme měli nechat ten štít na basketbal, pak použít štít a znehodit ti to otázku. Nikolaj, dost už. Máte ještě druhou sadu otázek, jo, takže. Je pravda. Se to hodí tam, aj. No, basketbal za dva. Basketbal za dva, dobře. Basketbal za dva tedy. Který basketbalový hráč důchodu je obecně známý pro svou obrovskou fyzickou stránku? Vydal 5 rapových alb a zahrál se v Mac jako Scary Movie 4. Shaq. Shaquille O'Neal. Ano, je to Shaq O'Neal. Shaquille O'Neal. Jí dostává dva bodíky. DJ. Pro svou obrovskou tak. Fyzickou schránku, ty jo, hustý. Viděl jsi někdy Shaqa? Jo, my spíš to slovní spojení je jako obrovská, jako my se vždycky dělali se na tom, že má malou tělesnou schránku. To kdybys viděl jeho dick ještě. To pak povíš. Proč lu fotky? Nice. Tak tenhle basketbalový závěr nemám. Tady. Jo, dej mi ten poslední basket, než mě zšikanujou. Poslední basket, jak vysoko je koš v NBA? Tak jdi do piči. Je to 3-0-5. Ano, přesně tak. Tak, když se předvedl aspoň na tom, co mu tam nechali, získá 5 bodů. A my jsme, Videohry, soutěže. Občanská náuka, fetuješ. Účastník. Přírodopis, dějepis. Hej, jaká mo. Uspěl v tom. Jdi na základku zpátky, kámo, co to za otázky? Děkuju. A i tohle první kolo jste měl dispozici ty nápovědy, které jste využívali hojně. To druhé, zkusím trošičku změnit přístup a když nebudete vědět nikdo, tak postupně budu radit, dokud někdo se nechytne. Okay. A potom necháme lidi zhodnotit, která ta část byla zábavnější. Nicméně okay. D vkročuje jako vítěz do tady tohle, do téhle ty poloviny. Tak jo, tak D, co to bude? Pane mistře Herdine, pane moderátore, já bych začal něčím tak jako rozumným pro všechny a to budou videohry za 8. Videohry za 8, dobře, to je takový kompromis. Ze které hry je tento screenshot? Jako mít štítek, tak to zkusím, no. A vidíte to všichni celé pořádně, jo? Pinocchio. Vidíme, no. Chceš celé jméno hry, nebo ti bude stačit jenom jako série? Já bych chtěl celé jméno, no. Teda, jo, no, celé jméno. Určitě celé jméno, no. Jo. Ale tak Dragon Age, vole, nějaký, besta. Nějaký detaily k tomu. No. Hra pochází z roku 2011. Tak už nevím. Ok, ještě že jsem na to nešáhl, ty vole. To jsem byl ale úplně mimo. No. Dobře,
vychází z roku 2011. Vydavatel je Sony Computer Entertainment. Aha. No já to vím celou dobu, ale bojím se, že nepamatuji si přesně ten název. Je to podle mě Uncharted teda, jo, ale... Který, no? Jedna... No, vlastně trojka, ale co tam bylo? Něco s Drakem. Uncharted 3 Drake. Ano, Uncharted 3 stačí. Uncharted 3 stačí a Mazi si připisuje 8 bodů. Ty brďo. Neskutečný. Jaký twist. No ten, já to viděl od začátku, ten pro vás a tohle, ale prostě bál jsem se, že celý název chceš, no. Mm. A dobrý. Dobrý. Tak já dám tu desítku, abych back to back prostě. Desítka videohry. Ve které klasické videohře z roku 1982 byl za úkol navigovat žáby skrze rušnou silnici? Mazi, pamětník. No doufám, že to je Frogger, jestli ne, tak se rozbrečím. Brečet nemusíš, je to Frogger a Mazi se dostává do plusu. Desítka, co to zůstává jediným, co je v mínusu. Dostat... Ale tak bych to nerozmazával, ale... Dobrý. To měla být jednička. Pět za pět dobře, videohry za pět. Ve které hry patří tento screenshot její namodované verze? Huh? Já jako duším, ale nechci se tím riskovat, no. OK, já už asi vím. Teda? To je Skyrim. Nevím, ano, je to Skyrim. To ty šípy. Ho! Jsou imperiální. Jo, je to. Já jsem na nule! Ale koukej na ty imperiální šípy. To je Skyrim? No, to jsou samozřejmě Talmosky. Co mu děláte, lidi? Víme, že jinak, že jo, nejsme debilové tady. Pane Hrdin, já mám akorát otázku. Když si třeba z té teďka veme přírodopis za 10, tak já to můžu prostě se přihlásit a instantně si dát o jinou otázku? Chápu to správně? Můžeš, ano. Jo, ok, dobře. To vlíst takhle, když se přihlásíš, máš otazník, že? Kdy to měl taky. Nevymýšlel s ním a teďka všichni mají plusové body, no, tak... Nice, to nebude na dlouho. Video hry 2, prosím. Skoro se vytáhli, ale kámo, takový waste bodů. Jmenujte hru, ze které pochází postava, podle které má přezdívku streamer Checkloud. Tak. Co? Cože? Absolutně neznám tenhle Deep Lore teda. Já taky ne, já jsem viděl Checkloud a hru a myslel jsem si, že to bude Hearthstone, že jo? Tak řekni Hearthstone. No, počkej. Odpověděj! Čas! Ha? Ok, Hearthstone to není, zkusí to někdo jiný. Ve video hry za dva. Je tohle jako menulečně nějaký minus dva. V životě jsem... Já jsem viděl hru a Checkloud. No tak jako... Už to neskoušíte, jako, jo? Žaludy, ne? No ne, jako mám vědět. Dobře, tak já jo, počkej, už to nemůžu říct, už jsem přihlásil. Takže nic. Jedná se o Final Fantasy 7, ve které byl hlavní hrdina Cloud. Cloud Strife. Aha. Cloud je prostě český Cloud, no. Tak. Aha. Tak já si vezmu popkulturu za 10. Final Fantasy, takže popkultura za 10, let's go. Jmenujte film, ve kterém hrál tento herec. Já jsem doma. Jakýkoliv sám doma, more. No sám doma. Jakýkoliv film. Ano, no. Ano, sám doma. Ano. Tohle bylo za 10. Je to... Ano, to bylo za 10, je to herec Kevina McAllistera. Vypadá trošku jak Agraelus malinko. Jo, že? A jo, pak hrajou s vlasama. Vy jste ho poznali všichni, nebo? Jo. Podle mě se kluci báli, že to bude... Ne, já jsem to mačkal, já jsem to mačkal. Já nevím, jak se jmenuje přesně, já mám na mě na blbou paměť. Mají kvůli kluky, no nějak tak, takhle. Jsem se trošku... No to byla taková zlatácí hlavu. Něco takovýho mám myšlenku, ale to já to nepřeložím z té hlavy, takže sorry. Dáme ty videohry, máme to. Videohry za jedna. Z jaké hry pochází tento výstřižek? Mazi? Hodně štěstí, Mazi, měj se. za jeden. Mafie. Já vím, co easy, tak jsem tam jako... To jsou kozy, Lara! Blbý, co? Lara Croft, dobrý den, jednička. Final Fantasy, vole, nevím. Ty jsi feťák! Final Fantasy to není. To je cecek! Final Fantasy to není, Mazi prohrává jeden bod. Jsi někdo jiný? To je trouhelník. To jsou, prosím, pěkně prsa Larry Croft. To je jo! Jo! Ano, přesně tak, je to Tomb Raider jednička. Aby jsme se nikdy nebavili o tom, proč to vím. A taky jsi měl zalepený stránky v zapise na recenze Larry Croft, že jo? Řekl to jasný, ne? Nejšpitěstí jsi kozy, jako já jsem ženatý, jo, ale prostě koukal jsem na ten koberec, co to, proč je tam zrovna jako výjimečný koberec.
Že to je asi jako má být známý, nebo co? Je to kachle nějaký náhodou. Nám to ukážeš celý ten obrázek, když tak. Dýmu stačí tohle, podle mě. Jo, fakt to jsou kachle. Je to ikonický, jakoby. Já jsem jako vůbec nevěděl, to se bude znít divně, ale já jsem fakt nevěděl, na co se koukám. No to trochu vypadá jak nárazník nějakýho auta, no. Mm. Bych možná řekl Carmageddon, kdybych byl na vašem místě. Ale zajímavé. Tak, vybírá. Popkult, ne, počkej, ne, já nebudu blbej. Dej mi občanská nauka za 10. Občanská nauka za 10. O čem zhruba hovoří článek 5 Severoatlantické smlouvy? Ty? Pokud je jeden ze spojenců napaden, tak pak je možnost aktivovat článek 5, který znamená, že spojené síly půjdou pomoct tomu státu, asi v angličtině, který je napadený. Já bych si na to nespomněl. Víceméně máš pravdu. Týpek. Víceméně máš pravdu. No, dobrý, jo. Jeden z členských států napaden, mají všichni tak tohle by mě státy ani právo aktivovat právo na svoji obranu. Takže ty získá 10 bodů. Na Cloudovi videa rozboru, takže jdem. Dobrý. Z tohle informací jsi šel do toho, že jsi zvěděl, že to je správně, tak to seš teda máš koule. On se připravoval, že jo? Já jsem se připravoval. Já to věděl jenom kvůli tomu, že to používá ten týpek s těma mýmama, jak tam to už na začátku, když jsem začal jíst. Já bych si prosím, pane moderátor, herdy nevzal dějepis za 10. Dějepis za 10. Já to znám jako v angličtině. Jak se jmenovala královna kmene Iceni, která po smrti svého muže podnítila část britských kmenů k povstání proti římskému impériu. Její jméno začíná na B. Chtěl bych prosím, pane moderátore, herdy na náhradní otázku a využít tvůj otazníček. Big Brain. Dobře. Jakého roku pochází tento výstřížek? No. Vážně. 2014. To žádná tolerance. Žádná tolerance. Tohle z jakého měsíce? Ale... Z jakého měsíce taky? No jasně. Kolik hodin já bych řekl, že tohle bude 2019. Je to 2018. Ejo. Prdele. Všichni jsme odpověděli na tu svoji otázku špatně, vzpomínám si dobře, Mazi. Kam ti jdou body? Ano. Napovědám se moc. Prostě odpovíš na článek 5 severoatlantické smlouvy a pak na reperovi to projedeš. Okay. Nejde nic. Vybírám, ne? Ano. Dobrý přírodopis za 10. Ty jsi propálil, že zlatá cehla je pod desítkou, takže já si vemu ty body rovnou. Nice, pěkně. Není pod desítkou, ale když ji najdeš, tak bude za 10 bodů. Jo, takhle, aha. Tak to nechci přidoupit za 10. Počkej, co to je, no, za rocení toho tady. Tak v tom tak případě tady? Popkultura za 8. Popkultura za 8. Z kterého filmu pochází tato scéna? Kámo. Prdele, no to bude Harry Potter a pohár. Ohnivý. Ano, je to Harry Potter a ohnivý pohár. Mazi, no, tak to bych si nepůjde, se poslal. Proč tady tahle ta sekce popkultura je víc filmová, než sekce filmy? Jo, no. Sekce to jsou zatím jen dvě, to jsou jen zatím jen dvě otázky, OK? To byly nejtěžší otázky, Andy. A teď se bojím jít dál do popkultury, jo? Ježiši, do popkultury za 5, já tam nechci do občanské nauky teda rozhodně. Popkultura za 5. Ze kterého kapelou se soudil tento muž? Nirvana. Ano, je to Nirvana. Já bych byl tak hotový, že by to asi... Soudil se, protože jako Mimino použil jeho fotku na cover alba, když si připisuje 5 bodů. Celá popkultura je easy, to je plot twist. Dobrý, on to všechno mimoval, pak se o to soudil, koko. Určitě intentional. Jsem rád, že jsi dostal. Týpek z toho žil, vole, popularity, a když zjistil, že by to mohl vydělat, tak to vkusil a posral to, mě to udělat na poprvní, když to neměl být populární, kámo. Kdo by se hlásil, že jsi malý dítě na popularity? Jaký má Česko strom jako národní symbol? Abych to vytáhl maximálně, ty vole, kdyby mi to něco přineslo. Ano, je to lípa! Ivan, je to pustí. Lípa, Sfera to věděl, připisuje si 8 bodů, vyrovnává. Zaváhám mezi lípou a břízou, a jsem se jasný, já proč? To jak to má vědět? Člověk tohle ty... Tak, kámo, já bych byl úplně v píči. Mazi teda vede docela nebudu. Hodně, ale pořád to může dopadnout jakkoliv. Jaká to bude otázka? Přírodopis za 10. Přírodopis za 10, poslední těžká otázka. Který savec se dožije nejdéle ze všech savců? Je to velryba? Sperm whale? To je samec vlastně, a jo! Jaká velryba?
Sperm whale, já nevím, jak se to řekne česky. Ta jediná velryba, je největší a nejstarší. Ano. Na cestu koukám. Velryba, vole, obrovská. To se tak jmenuje, fakt se jmenuje sperm whale. Já nevím, jak je to česky. Vorvaň obrovský to není. Bohužel. Ty se googlíš po večerech s tou sperm whale. Potřebuješ úplně přesný název, jakože vyloženě přesný název. Latinský, ano, prostě savec. Jako, prosil bych konkrétního tvora, no. No tak to jsem, tak to vůbec, jako. Já vím, který, jako zvíře se dožije ze všech nejdéle, ale nevím, jako přesně, jako jestli se jmenuje Martin, nebo tak, nevím, jako. Byla to velryba grónská. To je právě to, kdybych to... Tak ty fetuješ. Green whale shark? A není náhodou sperm whale, jakoby typ velryby, pod kterou třeba i spadá velryba grónská, jenom jakože... Ne, sperm whale. Všichni na Google a okamžitě to zjistěte, vole. Aby to nebylo jak s atlantickým a tichým oceánem. Začněte googlit jako sperm. Jo. Až po streamu. Tak, okej. Okay. Stero vybíráš, každopádně pořád. Přírodopis za 8, do prdele, zase v minusu. Přírodopis za 8. Teda planeta je typicky vyobrazena tímto obrázkem. Já asi vím, co to je. Já bych si chtěl dát štíteček. Která se brání. Merkur. Ano, je to Merkur. Hovno, já jsem koukot úplně. Nevěřím. Na 7 bodů. Já neznám vlastní solární systém. Tak. Já jsem úplně vypatlaný čet. Opravte mě, prosím, někdo. Co to je? Přírodopis za 5, prosím. Přírodopis za 5. Jak si pamatuju planety, já vím, jak vypadá země někam. Koukám do vesmíru, nebo co, píčo? Kůže. Ano, je to kůže, ku podivu. Člověk úplně nepředstaví, která dohnal Detaina. Druhé místo neskutečný. Je vyrovnáno. Dobrá práce. Přírodopis za 2. Přírodopis za 2. Jaké zvíře je na obrázku? Klokan. Kangaroo neboli klokan. Ano, jedná se o klokana. Neskutečná grafika a zpracování. To rychle má, vole, sak. Bylo skoro instantní ta změna obrázku, to snad nějak nepřeprogramoval, ty vole. Produkce Přírodopis 1. Kam bys to reportoval, jako, jaký úřad? Přírodopis za 1. Je to největší korálový útes na světě. Tak na to seru. Tohle je za 1, no. Klokan. Táhne se podél pobřeží Queenslandu, severovýchodní Austrálie, je přes 2000 km dlouhý, má asi 600 ostrovů. Jeho jméno by se dalo použít, ale nepamatuju si to ani jako zapíču. Způsob, jak popsat jednu z dnešních nápověd. Clueless Island. Štíteček? Mm-hmm. To je divné jméno. No. Štít tak trochu jiným Big jménem. To asi napovědět, ty vole. Asi nevíme, hrdio, jakoby. Nebo něco takovýho bez tak. Nás netrávě. Nezájem. Už nám neublížují. Dobrý, já už nevím, jak víc poradit, takže to byl velký bariérový útes. Hovno! Jo! Jako, ani ten štít nám nepomohl, jako jo. Štít je na bariéru, jako. Jo! Takže jsem mohl říct, že když někde potřebuje být vozíčkář, tak to tam má bez toho právě. Bych vám nahrál hodně, no. Bez korálového útesu, nice. A če byl zeden bod, tak to jsem mohl říct, no. To jsem mohl říct. Pěkný, okay, dobrý, Stero, co to bude teda? Já? Tak to prdele, ježišmarja, já nevím. Tak popkultura za 1. Cítím se šťastně. Popkultura za 1. Za kterým hercem se nedávno rozhodla Taťána Kuchařová? Kdo to je? Kdo je Taťána Kuchařová, by mě zajímalo. Kdo je Taťána? Kde je Miss Republiky, ne? Není to náhodou Miss Světa? Jo, to je slavná miska, no. Ale já jsem to ta herečka, počkej. Dobrý, jediný misky, který znám, tak ty lížu v kuchyni, kámo. Použít nápovědu, zavolej mojí mamice. Tuhle misku fakt jsem nevěděl. Sorry, ale tak tu neznám. Nejhorší je, že pokaždý, když se někdo s někým rozvede, tak máš jakoby jednu možnost, a to je Agáta Hanichová. To je vždycky nejpřesnější volba. Problém je, že s tou se asi nerozvedla. Ten herec se nyní řešil kvůli tomu, že se přišlo na to, že se rád oblíká jako žena. Nula. Jsem pořád na nule. Ty? Já nevím, proč jsem to klikl, v prvé řadě bych chtěl říct. Jasné, polívka. Kdo se oblíká jako žena?
Vím, o kom se mluví, ale nepamatuju si jeho jméno. Není to Prachař. Nevím, vole. Není to Prachař, zjistrát si Bodíka. Prostě jsem řekl jedno jediný jméno, který znám, vole, tady z českého showbiznesu. A který není Agáta Hanichová. Je to zpěvák? A je to zpěvák? Nápovědy. Jestli to zpěvák? Končím s nápovědama, už nemůžu říct nic dalšího, já bych chtěl Detaina. Wow. Jakože cením, že jsi myslel, že jsem chodil z České republiky a zpět, ale... Co se vycházelo? Ale já koukám na dušičku a na charakter, takže... Okay. No tak to je dobrý. Byl to Ondřej Brzobohatý alias Tiffany Rich. Jo, ty jí vybíral, jo, sorry. Pardon, chtěl bych použít svoji Tumflery kartičku a dát otázku za 8 Mazarinimu. Ty kudo. Kdyby mu dal zlatou cílu, bacha na něj. Dobře. To mohlo by za 10, mohlo by hůř. Takhle se to má používat. Mazi teď musí odpovědět, anebo ztratit body na děpis za 8. Ve kterém roce začala americká občanská válka, tolerance 20 let. Ty vole, to bys mohl dát jako tohle. 1825. To jako bys mohl dát tohle, no, to můžeš tipnout, to je nefér. No jako můžu tipnout, ale nevím. 1880. Tak to jsme v pohodě asi. Tak to asi ne, ale. To asi ne, no. Americká občanská válka začala... 1880. 1861! Let's go. Takže po 19 let se Mazi trefil a získává 8 bodů. To je chytrý. To je chytrý ten s tolerancí 20 let, kámo. To tam vypočítal úplně nahle. Tak musím někde tam, tak to jo, pane. Já to nevěděl vůbec. Já se trošku vydechnu popkultury, jo teda. Jsem naslepo typu, aspoň že jsem trefil to 18 let, to je u mě úspěch. Který interpret se nachází na obrázku? Vítej. Ano, je to Michael Jackson. To je Michael Jackson, je. Michael Jordan. Úplně na začátku. On měl černý hlas, bo to je normálně. On si zvedal oktávy na schvál, prostě, aby zněl víc bíle. Tak to je obálka Alba Off The Wall. Já mám podezření, že ta cihla je custom, že on to zapne, až se mu bude chtít, a ne když to je reálně schovaný. No, to se uvidí. Takže ví, která cihla tam přijde. Já bych chtěl jednu cihlu na hlavu ve formě občanské nauky za 5, prosím. Občanská nauka za cihlu? Petr Pavel tě pozval na prohlídku prezidentského paláce, na exkurzi si ale zabloudil a najednou si se ocitl u státní kasy. Aha. Získáváš 10 bodů. Toho jsem volil, díky Petře. Můj prezident. Tak, perfekt. Zdávají body zdarma. Tak to mě celkem podřezalo, tady tahle zrada, vlasti v zrada. No. Dobře. Když se dostává na druhé místo. Kolik tam zbývá bodu? 5, 7, 8, jo. 9, 11, to je ještě hratelné. Musel hodně předvést teďka. To bych se musel hodně předvést. No, je tam celkem 10 bodů ještě stéro, no, musíš je dostat všechny, aby se dostal druhý. 11, těch tam je 11 stéro. No dobře, tak jo, pane... Máš pravdu. Pane Herdina, já vás poprosím dějepis za 5. Dějepis za 5, kterou historickou událost vyobrazuje tento obrázek? Tak to rybže, jakoby no. Kámo, nějaká diskoteka. To jsou děti? Já vám poradím, na obrázku se nachází děti. Děkujem. Děkujeme. To je... A je jich tam hodně. Syročická revoluce v roce 1630. A mají v ruce meče. Kámo. To je od ChatGPT, ne, to není od ChatGPT, to je z Google, to je Google Images. Kámo, já reálně ne, já to nebudu zkoušet, to radši ať jsem před strákem, bych riskoval. Děti mají meče. Analyzuje symbol. Aha. Mají děti, ty děti mají meče a bubny, takže to znamená, že někam pochodujou. Někam do války. Ne, proč je tam ty kokot drak, v kterých historický události lítali draci při boji? Tam je drak? Na tom šutru, ne? Na tom kameni. To je ze hry o trůny. Na tom kameni, za těma dětskama. Ty fetuješ ten vlajka, dí. A jo, už to vidím. To není kámen. Já jsem přemýšlel právě, kdy v tom byl ten drak, ale nemohl jsem najít tu událost. Já si tak maximálně tipnu mimo soutěžně, já nevím, Stero, víš? Vůbec, absolutně nemám tušení. Další nápověda. Jsou to velice pobožné děti.
To je moje poslední nápověda. Crusade nějaká, brácho. Tak jsem úplně debil, vole, tyhle nápovědy zní, jak kdyby to bylo úplně jasné. A já, to je, vole, svatá válka římská nějaká. Asi něco, co bychom měli vědět, no, ale... Já to ještě zopáknu. Jsou to děti, co pochodují někam do války a jsou velice pobožné. Jsem tam, kde jsem byl, teda. Já jsem, já už nejsem ani tam, já jsem měl nápad, ale už okay, ho nemám. Ok, poslední věc. Papež jim to neschválil, tady tohleto. Tak to jsem pomohl. Ok. Tak jo, byla to dětská křížová výprava. Dětská křížová výprava? To existovalo. Ano, dětská křížová výprava. Tak já bych měl bod. Takže to není francouzská revoluce teda. Já jsem si říkal na začátku první. Jako, ten Řím jsem tam nevěděl. Proto obecně jsem typoval. No, jsem děti ve 13. století se sebrali a rozhodli se, že půjdou do Jeruzaléma za Pána Boha, dobijou ho zpátky pro něj. Myslím, že se utopili po cestě, nebo tak něco, ale je to... No, unlucky, no. Unlucky, takže výrazný. Já? No já, jakoby, počkej, 2, 4, 6, ty vole, musím všechno. Občanská nauka za 2. Občanská nauka za 2. Ve kterém roce vstoupilo do Evropské unie Turecko? Ty? 2006. Chtěl bych říct, že to bylo v roce... Gratuluju Mazi k výhře. Nevím, jak to. 1956. Co? Kom se zajel? 2004. Kom se zajel? 2017. Lepší, ale zlepší. Ani jedna z těch odpovědí nebyla správně. Jsem bylo fakt nekladný. Podáváš 2 body. Tak zkusí někdo jiný? Tak ale Mazi, mohl bys to zkusit jako. Já netuším. Jo, proč ne, já nemám co ztratit. 2011. 2011, dobře. 2011 je špatně. 2-6, nechávám se na to. Teda prohrává 2 body. Mazi, ty už to neskusíš? Neskusím, ale kdybych si jen tak jako typnul, tak třeba 2006. 2006 je taky špatně, protože Turecko v Evropské unii není. Já jsem si to myslel, rád, že... Zase Aljaška, Já jsem si to spletl z NATO. Že jsem to zkoušel, vypadám jak demen, že jo? Já jsem si nebyl jistý, rád, že to... Jsem rád, nejsem jedinej, co si to spletl, ty vole. Já jsem si nevěděl, jak já to z NATO, že jo? Jsem říkal, že v jednom není a nevím, co to je a bude to spíš NATO, než tohle, no. Ale jaký chyták teda, dobrý chyták. Pěkný. Jsme hlavně hrozně hloupí kluci, jako jo. Já myslím, ale tak teď už to máme se záznamem, tyjo. Tohle to jsou ale jako informace, já aspoň koukáme ty filmy, no. Já znám aspoň basket, no. Kámo, Stero. A já si pozorím na všechny herní otázky, které byly ve hře. Zase, občanská nauka za 1. Občanská nauka za 1. To znamená zkrátka DIČ. Daňový identifikační číslo. Ano, přesně tak. Let's go. Ani já nebyl. To už bylo divný, kdybyste se nad tím počili. Tak já jsem dějepis za 2. Dějepis za 2, dobře. Nebojím. Kdo je autorem tohoto obrazu? Sám Ježíš Kristus to nakreslil. Selfie mode. Stera? Byl to mistr Leonardo da Vinci, který znázornil takzvaný Sankreál s Ježíšem a Jidášem, ale ono se uvažuje, jestli to byl Jidáš, nebo to byla svatá Marie Mana. A viděl jsem nedávno teďka ten divný film s Tomem Hanksem, bylo to fakt divný. A zároveň bych chtěl říct, že řekl da Vinci, jo? Da Vinci, no. No. Řekl jsem da Vinci, sorry. Buď rád, že jsem neřekl DiCaprio, ty vole. Je to da Vinci, ano. Obraz se jmenuje Poslední večeře. Tak, Stero, jaká otázka to bude? Videohry za 1. Tam je dějepis, ale... Už tam nevidím, jak si, no. Tam není, už tam nikde. Stero. Já vím, ale já odmítám to zkusit ještě jednou. Tak dobře, videohry za 5. Dobře, dej tam ten dějepis, to tam chci myslet. Takže poslední otázka, už jenom taková formální. Jmenujte dinosaura na obrázku. Stegosaurus. Máš videoherník tak trochu, no. Ano, je to Ankylosaurus, dostal si videohru nakonec. Kde vzal Marvel Arku? Výborný materiál na těžení kamene, pokud byste potřebovali hrát. Takže to byly videohry, dějepis, ne videohry. Železo, nebo vlastně nevím, co tam těží. On dostal videohru. Ark Survival Ascended, no, co vyšel. Já, pecka. No nic, tak jo, máme tady konečné rozpoložení. Kámo, jdi domů. Dobrý, máme dost. Pojďme se, jestli už můžu popínat jídlo, tohle bylo moc.
Já tu už strádám, já mám tak depky, kámo. Prosím. Vy furt máte za... Nebudu se objednávat dneska jídlo. Absolutně pojebat. To ne tohle. Dobrý, hele, člověk, ono to nevypadá, že Dave dneska má náladu nějak, takže... Pícháme to dneska, mě špatně. Jo. Ano. A i mě oči, není mi nejlíp. Nevím, co mi, asi jsem něco špatně osnět. Není možný, ale... Takže jo. Mějte se krásně. Nemáte ukončovací obrazovku, sorry, že jsme dneska nehráli tolik toho Warcraft. Já si myslím, že jsme píkli dneska, jako s tím, že jsme postavili to jedno autíčko. A podlišnu našeho, jestli mě chcete podpořit v týře a koupit si moje autíčko, můžete. Podpořit na to je jako podpora, je mi to jedno. Mám vás rád. Uvidíme se zase zítra. Navíc je svátek. Chci si relaxovat. Takže zatím, čau.